Príjemný dobrý deň prajeme, dámy a páni, vítajte pri sledovaní ESL Pro League Season 18. Moje meno je Jafres a spoločne so mnou pracovne jeden z najskúsenejších komentátorov, ktorý sa vrátil po krátkej dovolenočke medzi nás, Banadides. Vítaj, na aký zápas sa dnes budeme môcť tešiť? Já zdravím i tebe, samozřejmě všechny diváky světového Counter-Strikeu a i já se těším mimochodem na dnešní utkání. Zápas, který budeme sledovat v rámci D-čkové skupiny 18. sezóny ESL Pro League, bude zápas mezi dvěma celky, které, řekněme, nevstupují do tohoto utkání asi za stejných podmínek. Na jedné straně tedy Liquid, na té druhé Lin Vision. A proč hovořím o tom, že týmy na tom budou trošku jinak, je to jednoznačné. Zatímco ta D-čková skupina možná kromě jednoho zápasu, řekněme, vlastně neměla vyloženého favorita, který by mohl to utkání nebo měl to utkání vyhrát, tak v dnešním případě si troufnu říct, že to bude mírně jinak a pokud Liquid ani dnes nezvládnou své utkání, tak nejen, že to pro ně bude komplikace v cestě za postupem, ale myslím si, že také hodně velké překvapení. Určite s tebou súhlasím, ale včerajší zápas proti týmu Virtus Pro vyzeral celkom solidne, dokonca dokázali svojmu oponentovi urvať jednu mapu, síce to bolo v predĺžení, ale aj tak to bol veľmi kvalitný súboj a Liquidi sa za včerajší výkon nemajú za čo hanbiť. Uvidíme, ako to bude práve proti tomuto čínskemu celku, ktorý je približne na 50. mieste v hlotové rankingu. Predsa len to nie je super, ktorý má veľmi veľa odohrané na tom svetovom Counter-Strike-u, viac menej len na tom regionálnom, čiže oveľa ťažšie sa im bude hrať proti takýmto super celkom alebo takýmto skúseným hráčom, tímom. Včera sme to videli proti G2 Esports. Na Unibise síce potrápili, ale nedokázali si pripísať svoj vlastný mapik a hneď na mapiku týmu G2 Esports podľahli súperovi 16-5, kedy už jednoducho sa ukázali tie skúsenosti a tá síla na vlastnom mapiku. Čo myslíš, aké mapy by sme mohli dnes vidieť medzi týmito dvoma týmami? No tak ono je sranda, když se vlastně podíváš na ty dva zápasy, které se odehrály v rámci úvodních duelů, tak ať už zápas Liquid a Virtus Pro, nebo právě již zmiňovaný zápas G2 a Linvision, tak ten map pool tam byl víceméně stejný. V obou dvou případech hrálo roli jak Inferno, tak Anubis, byť tedy v tom zápase mezi G2 a Linvision to byly ty první dvě mapy, zatímco u Liquid Anubis byl až tím samotným deciderem, tak jde vidět, že zkrátka dobře týmy ve směs mají hodně podobný ten map pool a já bych se vůbec nedivil, kdybychom podobné mapy viděli právě i v tom dnešním utkání, kdy přeci jen ani jeden z těch týmů nemá vyloženě ty zkušenosti, které by potřeboval. A jak to nyní myslím? Linvision toho má odehraného spoustu. Pokud se podíváte do odehraných statistik, spousta utkání, které mají za sebou, většina z nich však ale pouze čistě v jejich regionu, v tom asijském regionu, který my stále považujeme za ten trochu slabší oproti ať už tomu americkému, nebo pak samozřejmě tomu evropskému. Zatímco Liquid ti naopak teď sice mají něco málo za sebou, ale player break samozřejmě hrál velkou roli. Předtím ty výsledky nebyly úplně ideální a ani ní rozhodně nejsou takové, za které by Liquid byli vyloženě rádi. Takže za mě mapy, které lze očekávat, tak já jsem zvědavý, co se stane například s Ancientem v tomto zápase, protože to je asi jediná mapa, kde oba dva týmy si vyloženě věří, ale Jestli uvidíme od Liquidu ban na Nuke nebo na Anubis, otázka číslo jedna, protože obě dvě mapy ovládají právě Linvision. Ze stejné strany, nebo respektive z té druhé strany Linvision, potom jestli zabanují Mirage nebo Vertigo, i to je samozřejmě otázka, protože to jsou zase mapy, které Liquid ovládají a oni je vůbec nehrají, tak či onak. Ty statistiky zase velice zkreslené, protože přeci jen co si budeme nalhávat, opravdu to spektrum těch zápasů je rozdílné, ale Linvision zkrátka dobře nemají tu zápasovou porci takovou jako Liquid, obzvláště co se soupeřů týče, ale ty mapy, říkám, Anubis a Ancient a uvidíme, jestli Inferno nebo Overpass jako decider. Výborná analýza, Banan. Dá sa na teba spoľahnúť v tomto veľmi krásne ukázané, alebo teda predvedené divákom, že čo môžeme očakávať od tohto zápasu. Ja ešte by som chcel dať do povedania to, že máte možnosť si prepojiť svoj Faceit účet taktiež s
teda faceit účet s Twitchom a tak získavať ďalšie a ďalšie bodíky, ktoré si následne budete môcť vymeniť na ich stránke a kúpiť si niečo fajnové. My sa už ale poďme pomaličky presunúť do hry, pretože hráči už určite budú pripravení a čo skoro vletia na herný server a možno ešte ani nie, pretože ešte sa nenachádzajú na svojich herných stoličkách a práve preto budeme ešte musieť chvíľočku počkať, kým sa nám ten zápas rozbehne. Dokonca veľmi dlho sme nevideli, čo sa týka tých ázijských tímov Tailu, tí možno trošičku upadli, nedávajú už o sebe vedieť veľmi na tých medzinárodných cestách, napríklad do ESL Pro League sa nedokázali dostať. Skôr z ďalšie týmy, ktoré išli cez tú azijskú kvalifikáciu, dokopy sa na ESL Pro League kvalifikovalo 32 tímov, čo je aj veľká škoda, že sa nám nekvalifikoval žiadny československý tím. Najbližšie k tomu boli hráči týmu Dynamo Eklot, ktorí žiaľ bohu proti Eternal Fire, ktorí sú mimochodom v skupine D a včera hrali proti týmu Cloud9, tak napriek tomu, že sa veľmi snažili, tak sa žiaľ bohu nedostali. Takže zatiaľ máme len historicky jeden tím, Sinners, ktorí pôsobili v najvyššej lige. A samozrejme, ale tie cestičky sú rôzne, ako sa dostať do tejto najvyššej ligy. A verím tomu, že v budúcnosti a v blízkej budúcnosti sú tam nejaké tie týmy, ktoré by sa do EPL-ka dostať mohli. Tak ono, obecně ta cesta do ESL Pro League, byť samozřejmě je teď trochu přístupněná, řekněme, těmi domácími soutěžemi, tak může být všelijaká každopádně, ale to je možná debata na trochu jiný čas, protože podle toho, jak to vypadá, tak my už bychom měli mít zápas rozhraný a týmy Liquid a Linvision už by mezi sebou měli dle všeho začít hrát. Áno, áno, už vidíme aj na clean feede, že sú hráči pripravení, tak som zvedavý, kedy uvidíme hru, ale myslel si to tak, že oni už sú na serveri a behajú? Alebo ešte len sú pripravení na to, aby sa rozbehli na hernom serveri? Ja mám za to, že už sme prošvihli pistolkový kolo. Jak je možné, že my tu... Aha, replay. Máme replay, takže už by malo byť všetko v poriadku, dámy a páni, mali by ste už všetko počuť a vidieť. A ospravedlňujeme sa za to, že sme prešvihli pištoľkové kolo, ale dúfam, že už neprešvihneme žiadne iné a že budeme si môcť spoločne užiť tento zápas. Tak přeci jen tým Liquid a Linvision začínají tedy na Anubisu, zase asi mapy, které vyloženě bychom měli čekat z této série, tak opravdu uvidíme. Nicméně byli to Liquid, kteří se dostali do toho vedení jako první, zatímco Linvision zkouší teď ten force buy a přeci jen no, do toho háčkového sajtu pořád je to opravdu jednodušší se dostat. Tam ta defenziva často bývá o něco slabší, který přestože Raidwake je tady ten jeden jediný kill, ten druhý už nedosáhl, no teď na to pozor, protože na jednu Liquid se musí dostávat do situace, kdy půjdou právě do toho retakeu, ale ono jim zase nedělá problém. Je to Ekindar s Nafem, kteří se dokázali hrozně rychle prosadit, no a ve stejný moment to máme zajištěno Osim, který si tady připíše ten závěrečný kill, bomba bude zneškodněná a ano, Linvision tady sice získali určitý úspěch, ale rozhodně z toho to chtěli vytřískat více, než je položená bomba a pouhé dva fragy. Vynikajúca práca z jednej strany a trošičku slabšia z tej druhej, tak som zvedavý, že či tu príde aj možno nejaká nadväznosť, alebo tým, ktorý prehral kolo, dokáže hneď oplatiť nejakou kartou. Linvision ale nemajú dostatok financií na plný nákup a tak nakupujú len do 2000 a budú sa musieť vysporiadať len s pištoľkami. Tie pištoľky budú samozrejme veľmi dôležitým aspektom a čo najviac killov, ktoré by mohli získať, by nakoniec mohli aj celkom pekne zafungovať. Ekindar ale prichádza do chrbta, získa jeden kill, toto nie sú problémové killy preňho, double kill preňho a agresivita, ktorá prichádza od týmu Liquid, zatiaľ nachádza to vytúžené ovocie. Tady není o čem, samozrejme v tomto kole Linvision nemieli moc co nabídnout a v tuhle chvíli už nemají prakticky vůbec nic, co by mohli nabídnout. Byla to ta dvojice Paci společně s Ekindarem, která se o to postarala a asi by nás to nemělo překvapit, že právě v takovémhle kole je to Ekindar, který se dokázal prosadit. Přeci jen agresivita je něco, co k němu patří už dlouhodobě.
ať už to předváděl právě v barvách Virtus Pro nebo právě nyní v barvách Liquid, tak je to úplně jedno. Zkrátka dobře, tenhle hráč rozhodně ví, co dělá, je na něj spoleh. Přeci jen opravdu už dost zkušený borec, přestože nikdy třeba nepatřil mezi ten úplný světový top, tak pořád je to hráč, který rozhodně nesmí být podceňován a přehlížen, protože umí ten zápas opravdu zhodit na svoji stranu, na stranu svého týmu, pokud dostane jen trochu málo prostoru, tak je to určitě ten hráč, který může být považován za toho rozdílového a přesně takového Liquid ve své sestavě potřebovali. Vidíme však ale, jak se bude i nadále prosazovat nejen na téhle mapě, nejen v úvodu, ale vůbec v celém tomto zápase a ideálně pro Liquid samozřejmě i v dalších fázích tohoto turnaje. Přece jen ten úvodní zápas se jim nevydařil úplně podle představ a nyní musí bojovat o to, aby se přiblížili vyřazovací fázi. Ve stejný moment čtvrté kolo, hodně důležité právě i pro Linvision, protože pokud se jim ani tohle nepodaří, Liquid zase budou o další krok před nimi a to poslední, co chtějí, je, aby na jejich vlastní mapě jim soupeř začal takhle rychle utíkat. To s tebou souhlasím a potřebujeme prejsť na to, aby jsme šli na vlastně záložný feed, který je teda webový, takže keď ťa můžem poprosit, tak že by sme sa zosynchronizovali, aby sme fungovali na tom istom. A že by aj naši diváci mali čo najlepší audiovizuálny zážitok. My zatiaľ môžeme na obrazovkách vidieť, ako Paci skúšal proti svojim oponentom niečo vymyslieť, ale nebolo to veľmi úspešné a tak možno, že toto bude prvé kolo pre tým Linvision Gaming, ktorý, ako som hovoril, potrápili G2 Esports na tejto mape. Dokázali poslať túto mapu dokonca aj do overtimeu, na prvej polovici celkom krásne dominovali, ale aj tým Liquid mali tú čest včera zahrať Anubis a tiež majú už čo to natrénované na tejto mape, čiže týmy sa mohli na seba pripraviť aspoň za ten jeden večer, ktorý ich del od ich predošlých zápasov až k tomuto dňu. No a Linvision Gaming sú úspešní a získavajú prvý bod na tej lepšej teroristickej strane. Důležité pro ně, že dokáží nyní držet krok hned v samotném úvodu se svým soupeřem a jak říkám, že Liquid tady nedostanou úplně tu příležitost k tomu, aby hned rychle mohli navazovat na ta úvodní úspěšná kola a zvyšovat ten svůj náskok i nadále. Mě tedy v tom úvodu dalšího kola bychom mohli skočit na tu synchronizaci, jak si požadoval, abychom měli jistotu, že jsme na stejno, takže tě poprosím o časovou stopáž. 48, 47, 46, 45, 44, 43, 40, si. Doufám, že budeme čo najskôr. Teď bychom měli být stejně. 34, 33, 32, jsme zosynchronizovaný banan. Ano, jsme. Doufám, že aj náš komentár bude zosynchronizovaný a všetko bude ísť ako po masle. Dámy a páni, ešte raz ospravedlnenie za technické problémy, ale teraz už bude všetko tipy topy a verím tomu, že aj fandíte, ste si stavili na nejaký tým, či už hujíky, alebo keď máte 18+, tak aj svoje chechtáky. Medzičasom vidíme aj double, vlastne nákup na obidvoch stranách. Linvision Gaming chcú nadviazať na predošlé úspešné kolo, ale nezačínajú úplne pravou nohou a majú disadvantage o jedného hráča a takmer žiadnu kontrolu nad mapou. A hodne nepříjemné teďka práve pro Linvision, přeci jen po tom prvním úspěšném kole už to vypadalo, že by se konečně mohli trošičku zvednout, ale Liquid zase v dalším kole trošičku šlápli na ten plynový pedál, zařadili vyšší rychlostní stupeň a to je dost možná další nepříjemná situace. OC však, ale stejně jako to kolo zpátky zase netrefil tu ránu úplně ideálně. Tohle není první rána, která šla od amerického snipera mimo a tohle by Liquid mohlo s postupem času ještě hodně mrzet. Rainmaker nebude zkontrolován, ale ve stejný moment bomba stihne být položena, přesto však, ale už je to jen a pouze Stery, který tady zůstává sám. První rána teď tam padla přesně, ale sám za to obětoval většinu svých životů a tohle už si Rainmaker dokáže pohlídat. Takže Liquid i tentokrát se dostanou k úspěšnému zářezu na pažbu, přestože to mohlo být možná i trochu čistší kolo, tak nakonec to zvládli naprosto ideálně a opět jediný úspěch, který si tedy LVG mohou pro sebe získat, tak je ta položená bomba, případně těch
nějakých $800 navíc, ale jak říkám, tohle rozhodně teď nejsou ty věci, které oni chtějí získávat, oni nyní potřebují získávat body, dotahovat se na svého soupeře a nenechat jej rozjet moc brzy, protože pak by to pro ně bylo hodně složité se vracet zpátky a my jsme to mohli vidět právě v tom včerejším utkání proti G2, když vlastně mapa Anubis, ta, ať byla jaká chtěla, tak Linvision právě v tom útoku dokázali se vrátit do toho zápasu zpátky. V tom prodloužení už jim to pak sice nevyšlo, to je pravda. Nicméně těch 10 kol z těch potřebných 15 k tomu, aby se do prodloužení dostali, tak získali právě na T-side. Přestože to byla druhá polovina toho té mapy, začínali v obraně, je to úplně jedno. Zkrátka dobře, včera ukázali, že jejich T-side rozhodně stojí za to v tuhle chvíli. Se to ale zatím úplně nepotvrzuje. Pro Liquid samozřejmě je na pouze dobrá zpráva. Liquid jdu bomby a to je důležité hlavně na té counterterroristické straně. Kolo s číslom 6 a ještě Linvision Gaming stále vyškrabali všetko zo svojich peňaženiek na to, aby sa dostali k plnému nákupu. Agresia z druhej strany, Westmelon dokáže popraviť jedného a ďalšieho si pripíše na svoj Galil, čo otvára priestor aj okolo Ačkového sajtu. Veľmi rušno na obidvoch sajtoch, ale Ačko môže byť dobité, lenže bomba musí prerotovať až cez teroristický spawn a Linvision Gaming s veľmi krásnou robotou okolo potrestania týmu Liquid a možno ešte potrestajú o čosi viacej, pretože Liquidi si budú musieť dávať pozor kam šľapu, aby náhodou nevyšli už do crosshairov na svojho oponenta a toto bude pravdepodobne aj call na save, pretože v tomto prípade už nemôžu nič spraviť a Linvision Gaming si budú môcť v jednoduchosti pripísať svoj druhý bod, ale teraz potrebujú nadväzovať. Zlomili ekonomiku supera, poslali ich na celkom nepríjemné peniaze a tým Liquid budú musieť do ďalšieho kola šetriť. A není to pro ně rozhodně dobrá zpráva, přeci jen takhle to vyměňování kolo za kolo, víme, že to vždycky v tom konečném důsledku bude zvýhodňovat právě teroristickou stranu, už z těch důvodů, které ty jsi zmínil, nicméně zatím pro Liquid bude hodně důležité, aby se jim podařilo nějakým způsobem se skonzolidovat z té defenzivy, protože přeci jenom, co si budeme, tak nechceš nechat rozjet svého soupeře. A Liquid měli to dobře rozehraný, o tom žádná teď, ale přišly netka takhle dvě zaškobrtnutí, samozřejmě jsme ještě velice brzo v celé mapě, jsme velice brzo v celé sérii, o tom žádná, tady opravdu není moc o čem. Ve stejný moment, ale však Linvision Gaming, přeci jen tohle je ta strana, ve které oni by měli být silnější, tohle je ta strana, ve které oni by měli začít hrát o poznání lépe. Za jinou chvíli však, ale Liquid ví, že jsou tím favoritem, ví, že jsou tím týmem, který by tady měl opravdu být tím silnějším z těchto dvou a oni sami mají po včerejšku hodně co napravovat, přeci jen ta série s Virtus Pro velice vyrovnaná, do poslední chvíle nebylo jasné, kdo zvítězí, nakonec to Liquid opravdu o malinký kousek uteklo, ale o to větší komplikace nyní samozřejmě nastává pro ně v tuhle chvíli, když samozřejmě budou muset doufat, že další zápasy už jim unikat nebudou, jinak samozřejmě ten postup do vyřazovací fáze bude moci být hodně, ale hodně složitý. Však ale v tomto kole zase o poznání lepší začátek, je to tentokrát Patsy, který ve spolupráci právě ještě s Jekinderem tady získávají maximální úspěch, dokonce už triple kill pro tohoto hráče. No a Liquid zase velice rychle odpovídají zpět. A Linvision Gaming, jak kdyby zase nebyli úplně připraveni na tu proaktivitu ze strany týmu Liquid. Už je to po druhé nebo po třetí, co se tímto nechávají překvapit, co se tímto nechávají nachytat na švestkách a tohle je něco, co si budou muset začít lídat, protože pokud Liquid naznají, že tohle je cesta, jak získávat kola relativně snadno, tak od tohoto receptu nebudou chtít upustit. Ano, ano, ale vyzerá to tak, že budeme muset ještě raz, sekundičku, lebo budeme musieť prejsť asi späť na ten záložný feed, aj napriek tomu, že tá kvalita nebude úplne ideálna, pretože snažili sme sa to trošičku zlepšiť s tou kvalitou, lenže neviem, že či nebude aj naďalej sekať feed. Ja mám momentálne 50 sekúnd do konca kola, takže pokiaľ to vieme ešte nejako fixnúť. To ja som hodne napřed teda. Áno, áno, to nevadí, lebo čak ty vidíš do budúcnosti prorok Banany Des. Rainwalker si to chcel zmerať s Emiliou, ale nemal šancu a Emilia Quack bude kvakať ďalej, kúsať ako Lion. OC
bude mať na striebornom podmnose dvoch hráčov, ale miery trošičku teraz inám. Pustil aspoň Lin Vision Gaming o čosi bližšie do sajtu. Bude môcť tlačiť spúšť. Prvý kill bude, druhý kill taktiež. OC včera veľmi kritizovaný za to, že nemá úplne najkonzistentnejšie výkony. Aký je tvoj názor na tohto strelca? OC je hráč, ktorý si často dostáva práve pod palbu kritiky, pretože AWP role je role, ktorá je hodne vnímaná práve v svete Counter-Strike a OC. Je hráč, který má kolisavé výkony, je to hráč, který umí opravdu tu hru rozhodnout, je to kvalitní sniper, o tom nemůže být pochyb, přesto však ale stává se mu, že tu a tam opravdu vypadne z té role a když jej tým třeba potřebuje se na něj spolehnout, tak to nedopadá úplně podle jejich představ. Naštěstí pro Liquid není OC jediný, kdo by měl být úplně tím, řekněme, tahounem, co se týče té palebné síly, a za mě je to sniper, který patří do té lepší sorty, rozhodně je to kvalitní hráč. Neoznačil bych jej za toho nejlepšího na světě, ale samozřejmě to ve společnosti hráčů, jako je Simple, je velice těžko někoho takového označovat za nejlepšího ve všech, ale pojďme teď sledovat právě vývoj tohoto dalšího kola. Tak snad OC mu to bude strieľať tak ako doteraz a že práve čínsky jeho súperi nebudú pre neho znamenať veľmi veľký problém, že to nebude zbytočne nejako overpíkovať ako práve v tento moment, kedy Starry popravil a Jay bude ďalej pokračovať proti Jekindarovi. Minúta 30 na hodinkách a čoskoro uvidíme aj push smerom na Ačkový side. Rainwalker je jedným hráčom, ktorý by to mohol zastaviť v tomto momente. Sa k nemu pripája aj Napovidvaja, prišli o svoje hlavy starýho AK-47. No a hlavne tu sa bude pokladať bomba, čo je výbornou správou pre tým Leon Vision Gaming a posledným žijúcim hráčom je Patsy. A ten bude mať pred sebou neľahkú úlohu, dvojica nahitovaných hráčov plus Zucker. Je na 63 životoch. Myslím, že ale Patsy už nebude pokúšať svoje šťastie a pokúšať svoju zbraň. Opäť raz Team Liquid budú musieť vyhrávať zo svojich peňaženiek úplne všetko. Škoda len jednej savenutej zbrane, ale jednoducho Leon Vision Gaming sa krásne prestrieľali cez obranu a vyhrali jednotlivé duely a takto sa to má robiť. Martina, já tě jenom požádám ještě o jednu věc, a sice až ti začne další kolo, aby se mi řekl, až budeš mít 1.45 na časom. OK. Protože jsem trošku napřed a pro vysílání by to asi nebylo úplně ideální, kdybych divákům spojiloval půl minuty dopředu, co se tady děje, tak jenom pak dej vědět, prosím. Tak to určitě. Dobré. Keď budeme mít 1.45... 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43. No a Lin Vision Gaming môžu ďalej pokračovať, pretože Team Liquid nemajú úplne najlepší nákup v tomto kole. A budou muset hodně doufat, že někdo z téhle šlamastiky vytáhne. Zase koluje tam ten jeden kalach, který je tam už třeba tři další kola usejvován, to sice jo, ale zatím to opravdu nepřináší takové ovoce, které by asi chtěli vyprát, že hlavně Lin Vision Gaming objevili možná mírnou slabinu v defenzivě svého soupeře. Už je to podruhé, co se dokázali vydat na ten mid a získat tam nějaký ten úspěch. Ve stejný moment však ale bavili jsme se o tom proaktivita týmu Liquid, jenže ta většinou přicházela právě z jednoho či druhého sajtu. Na tom midu zatím tolik toho úspěchu nenacházeli a možná právě LVG si v tomto případě dokázali toto mezi sebou říci, tak tedy zkoušeli v tomto kole znovu, tak zase zatlačili svého soupeře a opět se na to můžeš podívat. Před bečkovým sajtem připravený, tentokrát Patsy, ten jeden kalach, to nevidíš rád prostě tohle, ať už fandíš jakémukoliv týmu, tak je to prostě obrovská smůla. Patsy tam měl možná na lopatě jeden, možná dva fragy, víme co nyní ještě Jekindar, pozor, jeho dýdo tady rozhodně může zazlobit, ve stejný moment mu však ale padá podpora na tom sajtu a letický hráč ví, že se tuhle chvíli musí stáhnout zase opozici dále. LVG by si už ten site měli připsat pro sebe. Ahoj, díky tomuhle naskočenému headshotu to budou mít to poznání jednodušší. A tím pádem čtvrtý bod už se servíruje. Za malou chvíli bude připsáno to více než po právu. A to přesně v tuhle chvíli. Tak to je pravda, protože Rainwalker to nedokázal ustať a sice trošičku se posekal feed, možno se ještě aj posunul aj čas. Tak je dosť možné, že to budeme musieť riešiť nižšou kvalitou, aby sa vám to vôbec nesekalo.
Čiže ešte vás chvíľočku poprosím, dámy a páni, kým to fixneme. Ty zatiaľ môžeš povedať, Banán, že aké ty máš pocity z toho, že ako to tu celkovo vyzerá a ako si spokojný s tým, čo vidíš napríklad od týmu Lean Vision. Já jsem rád, že ten neúplně, řekněme, povedený start je nikterak nezastrašil a že pořád se snaží opravdu svého soupeře zatlačit a hlavně, že taky začínáme sledovat ten trend, který vlastně jsme mohli vidět i proti G2 v tom včerejším zápase, že jakmile se dokázali trochu chytit v té útočné fázi, tak už to začíná vypadat to poznání lépe. Připomínám, tady ta situace to možná úplně nepodepisuje nejlépe, ale zkrátka dobře, tohle je zase situace, ve které už by to mohlo dopadnout o něco málo lépe. Takže onak pro LVG důležité, že se dokázali oklepat, dokázali dotáhnout svého soupeře, dokonce to vypadá, že by ještě z té první poloviny mohli vytěžit daleko více. Skoro 5-5 a uvidíme, ako to ďalej bude prebiehať. Predsa už tá teroristická strana začína naberať na síle a Lean Vision Gaming dokážu popravovať každého svojho súpera svojim neskutočne super aimom. Sú to poriadne šachy toto, ale aspoň krásne akcie, ktoré vidíme aj od iných hráčov ako z európskeho regiónu. Prichádza taktický timeout od týmu Liquid, prvý z štyroch, ktoré majú k dispozícii. A tak verme tomu, že práve toto dopomôže celku dostať sa späť zo šlamastiky, kúpiť snajperku a byť tam pripravený na to, aby získali ešte zo pár kôl. Koľko myslíš, že je taký ideál, aby získala counterteroristická strana na tejto mape, aby nemali problém potom po výmene strán ukončovať ten zápas? No, obecně za to Anubis je mapa, která řekněme určitým způsobem funguje. Já se přiznám, že pořád si ještě nejsem úplně jistý, jak na tuto mapu mám vlastně pohlížet. Ono samozřejmě může vzít v potaz nějaké ty statistiky, většinou se uvádí taková ta klasická, ty poslední tři měsíce. Je to mírně T-sided neustále, ale pokud tým Liquid z tohoto vytěží 6 kol, což už tuhle chvíli by znamenalo jako vyhrát jedno jediné, by si myslím, že by měli být úplně v pohodě, že se to pak na té druhé straně dá úplně v klidu dotáhnout, samozřejmě cokoliv dalšího bude bonus navíc, takže tohle akorát vytváří tlak právě na LVG v tom, aby teď už jen pokračovali, protože pokud oni teď přijdou, což je docela nepravděpodobné, pokud výkonnostně budou pokračovat dále, pokud přijdou o nákup a budou donuceni být jen do jednoho jediného eka, tak Liquid zase získají o poznání více bodů, možná než by si sami přáli, ale opět se ukazuje důležitost toho vlastně zvládnout pistolky a hlavně potom i ten samotný úvod v té defenzivě, protože pokud tady jedna strana vyhraje v obou dvou případech, tak to může mít velice nepříjemný dopad. Bol by som rád, ak by sme si ešte v tomto kole, alebo začiatkom dňa budúceho kola zladili. Ja mám 43, 42, 41, 40. LVG sú už pripravení ísť smerom na B-čkový side, ale aj obrana týmu Liquid. Zdá sa, že bude na toto pripravená. Emilia ide dopredu ako prvý z hráčov, lenže otočí chrbát svojim oponentom. Bomba je rázom na zemi a toto vyzerá ako clean and easy kolo od týmu Liquid. Jediný hráč, ktorý sa ozýva aj z druhej strany, je starý, ktorý si pripíše už rovno double kill, lenže žiaľ bombu nemá vo svojej moci a tak LVG ostávajú na peťke. Naopak, Team Liquid majú teraz opäť raz šancu uniknúť svojmu oponentovi aspoň jednobodovým únikom. Záleží, že ako to bude vyzerať ešte ďalej, ale šestku, o ktorej sme rozprávali, si už dokázali poistiť. V tuhle chvíli by to pro Liquid už mělo být v úzovkách dobré a je to jen o tom, co se jim podaří ještě přidat navíc. Oni ještě nejsou nic nejhoršího venku, samozřejmě nikde není napsáno, že jejich T-side bude muset být nutně úspěšná, ono i LVG se mohou trochu oklepat, ale ve stejnou chvíli vidíš to sám, že vlastně kromě NAFA se tam daří relativně všem, ano, Rainmaker může působit, že je mírně pozadu, přesto však, ale byl to on, který právě v tom důležitém úvodu byl tou hlavní tažnou silou a ve stejnou chvíli jakožto bránící hráč na tom Ačkovém sajtu zase neměl tolik práce, ono přeci jen LVG spíše preferují tu druhou část mapy, takže Paci s Jekindarem si zahrají daleko více a Rainmaker, jak kdyby nás slyšel, už toho má tak nějak dostopit na nějakém tom ofenzivním výletu, který bude úspěšný. Otázkou je, kolik informací z tohoto získá, samozřejmě, že starý tady teď kouká, jestli náhodou se ještě soupeř bulharského půdu nepodaří nebo nepokusí ještě udělat pár kroků dopředu, ale na to
Reinovic je dost zkušený, že ví, že to není potřeba. Výhodu pro svůj tým získal, teď se potřebuje připojit ke svým spoluhráčům. Zase trocha tlaku možná teď bude právě i na OCho, který v posledních kolech dostal buď výmaz, nebo byl nějakým způsobem vyhnán z pozice, podobně jako se mu to stává nyní. No a jeho neúplně ideální představení pokračuje. Tady ještě Westmelon dokázal k zemi poslat právě Rainwakera, je tam spousta poškození a tohle je právě situace, ve které Nav by mohl konečně trochu zlepšit své statistiky, ne možná, ale úplně ideálně. A jeho smrt tak otevírá LVG cestu do Bčkového sajtu, ale oni si nejsou jistí, kde se nachází další z hráčů. Přestože Kindar má na svém kontě jeden z fragů, tak oni neví, kde přesně se v tuhle chvíli Lotyš nachází a velice opatrně teď postupí do toho Bčka, což samozřejmě týmu Liquid dává spoustu času pro tu rotaci a my jsme v prostřihu mohli vidět, skvělá práce od Obzrefru mimochodem, tak jsme mohli vidět právě ten Diffuse kit, který tam leží na tom Ačkovém sajtu, který v tuhle chvíli paci bere, takže on bude tím, kdo by se ideálně chtěl dostat na bombu. Otázku je, kolik prostoru mu dá právě Kindar a ten možná šel do akce až moc brzy. To je pravda, ani ten timing nebol úplne ideálny a Paci minimálne vie o sniperovi alebo kde by sa teoreticky mohol nachádzať. G dostane headshot, ale bude Paci očakávať ešte aj druhého supera, asi ho spotol, používa flash, Lenzer starý ukazuje, že ten performance, ktorý dneska predvádza, je na svetovej úrovni a ďalší osobný súboj, ktorý sa mu podarilo vyhrať, 13 na svete. A teda 13. kill na svete a tým Lean Vision Gaming sa stále držia za chvostom svojho oponenta. Každopádne veľmi tesné kolo, ktoré malo mnoho zvratov. Jekindar mohol aj zabrániť celej tejto akcii, ale starý nekompromisne. Trošičku mi starý pripomína Stratyho, párkrát som ho takto prečítal, ale Straty je v Hafo a nie v Lean Vision Gaming. Zatiaľ ale Team Liquid musia nakupovať trošičku trošičku pištole a starý proti týmto pištolem nemá vôbec žiadny problém, vykatoval všetkých hráčov a môže ďalej pokračovať so svojimi kumpánmi, vyskúšať jeden zo sajtov, ktoré už sú teraz minimálne Ačko je úplne voľné, nám ide sústredení dvaja hráči a možno, že sa tam sústredia aj všetci traja. Pretože ako tri prúty od Svetopluka, tak v jednote je síla, lenže starý ďalej bude farmiť. Ďalší headshot, to je už triple, quad kill pre ňo, dojde si aj pre Ace. To bylo vidět, jak je hladový, že už si prostě pro to chce jít a no, konec konců, když máš 4 killy, každý hráč to zná, jde si pro ten pátý, odzvlášť pokud je to v 5-1 situace, jo, to ti nikdo za to jako... Nikdo ti za to nepokárá, když se ti to nepodaří ten ace získat a třeba umřeš, samozřejmě nesmí se pak z toho stát taková ta šlamastika, že odevzdáš zbraň, která soupeři pak vyhraje kolo, jo? To je trochu nepříjemný, ale starý tady moc dobře věděl, že proti němu nestojí nic jiného než nějaké základní pistole, jednoduchý ace a samozřejmě další důležité fragy pro tohoto hráče, který jednoznačně táhne svůj tým za úspěchem, to tuhle chvíli nelze popsat jinak, přesto však ale znovu musíme připomenout, že LVG jsou tady pod tím tlakem teď o něco málo více, že oni teď potřebují dotáhnout ten závěr první poloviny, nechci říct k dokonalosti, ale k maximálnímu možnému úspěchu a to se jim nedaří minimálně ne v úvodu 14. kola. Je to OC, který se prosazuje ne s HVPčkem tedy, ale myslím si, že v tuhle chvíli Liquid úplně nehledí na to, s jakými zbraněmi, ale jestli vůbec dokáží přestřílet svého soupeře. Ďalší stúboj, teraz starý už bol veľmi hladový, na to doplatil tým najcennejším a to vlastným životom. Teraz už bude môcť prísť ďalší dink smerom na Zakra. Má už len 14 životov. OC umiera proti Westmelonovi a tak je to 3v4 s tým, že LVG nemajú úplne najideálnejšie životy. Sice bude tam pík smerom na Ekindara, ale ten má tiež veľmi silnú pozíciu. Rainwalker získa kill a my uvidíme najtesnejší možný rozdiel v prvej polovici, čo je úplný ideál. Hlavne pre tým Liquid, ktorý už potom po výmene strán budú mať lepšiu pozíciu s pohodlnejšou stranou. Ešte raz vidíme replay. Krásne jednotlivé duely, ktoré si hráči týmu Liquid dokázali pripísať. A my přeci jen uvidíme ten nejtěsnější možný rozdíl po první polovině. Otázkou je, kdo si pro sebe připíše ten poslední 8. bod, kterým se dostane do vedení, alespoň určitě tedy na malou chvíli, než si dáme tu přestávku mezi změnou stran. Tak tedy LVG opět to budou zkoušet na tom midu. Jak už jsem říkal,
nejednou jim to zde vyšlo, nejednou zde opravdu našli spoustu úspěchů, protože Liquid nebrání tuto část mapy některá agresivně. Starý kámo, v Molotovu bys jako nemusel úplně stát, jo? Dobrý. A chápu, že si chtěl jít pro ten kill navíc, ale obětoval tomu polovinu svých HP. No a teď pozor, je Kindarovo hečko společně s tím, co tam ještě vlastně mají, všechno Liquid připravené, tak by mohlo být velice nepříjemné. Podívej se, teď je to jednoduchý kill od Nafa a navíc tady pouze na těch 34 HP a pro Liquid skvěle rozjeté kolo, byť to třeba možná ani sami úplně netuší. Každopádně zatím nemají se kam hnát, ve stejný moment však ale Rainmaker, no možná by tady měl nějaké ofenzivní choutky společně s Jekindarem a tohle něco, co by Liquid mohlo klidně zlomit vás, pokud by tady Emilia získal double kill, on tuší, že tady bude druhý hráč, ale nakonec je to právě Rainmaker, který si pro sebe připíše ten double, tak Liquid teď mohou děkovat svému spoluhráči za to, že to takto zvládlo ve stejný moment na... Vlastně dodělal to, co Westmelon, možná neumyslně, ale začal. Každopádně Team Liquid pro sebe získávají ten poslední bod, zvládli tu polovinu ještě otočit. I když to na malou chvíli vypadalo, že by právě LVG mohli převzít otěže, tak jsou to právě hráči reprezentující americkou organizaci, která půjde do druhé půlky ve vedení. Sice o jeden jediný bod, ale přesto v nějakém vedení. Každopádně Team Liquid a LVG, Linvision Gaming, zatím tedy na první mapě. Na mapě Anubis po první polovině 8-7. Nabitý streamy ti přináší Giga Internet od Vodafonu.
Vítajte späť, dámy a páni, pri sledovaní ESL Pro League Season 18. Prvá polovica je za nami, Team Liquid versus LVG. Teamu Liquid sa podarilo vyhrať prvú polovicu najtesnejším možným rozdielom a teraz sa posúvajú na tú výhodnejšiu stranu na mape súpera. Som zvedavý, či sa im podarí dominovať na teroristickej strane, alebo uvidíme ešte veľmi vyrovnaný zápas. To je otázka, co samozřejmě teď ta druhá polovina nabídne, jak jsme se o tom bavili. LVG v úzovkách by měl mít to lepší za sebou a pokud si z toho odnesli v úzovkách jen 7 bodů, tak to možná nebude stačit. Ale nikde není napsáno, že jejich defenziva nebude muset být dostatečně silná, ale přeci jen pokud proti tobě stojí agresivně, tak naladění hráči, jako je Jekinder, jako je Paci, tak to samozřejmě bude velice složité se tomu ubránit v průběhu celé poloviny, tak aby si byl úspěšný v každém případě. Všem Linvision Gaming do tohoto utkání šli s tím, že zkrátka a dobře se pokusí poprat právě s tou svojí pozicí. Je to pozice outsidera, je to pozice týmu, který pokud dnes vyhraje, bude to překvapení, ale už jsme mohli vidět příběh minulém týdnu a minulé skupině, kdy právě Cyclone, taky čínský reprezentant pro spoustu jméno, které v úzovkách mělo po třech zápasech vypadnout a přesto dokázali ještě bojovat. A bojovat velice srdnatě, o to, aby se vlastně v té skupině udrželi ve hře a myslím si, že rozhodně zanechali krásný dojem v tom, co dokázali předvést vlastně jednu jedinou mapu od postupu do vyřazovací fáze. To asi možná jen málo kdo čekal, že by právě Cyclone bychom mohli vidět mezi nejlepšími 16. Každopádně postup do vyřazovací fáze pro Liquid a LVG ještě hodně vzdálený. 3 výhry, které teď potřebují najít v té části lower bracketu, případně v té last chance stage. Ale minimálně tým Liquid v tomto zápase vykročili o něco málo lépe. Jednak první polovina, která se jim lépe podařila, v tomto případě i tohle druhé pistolové kolo vypadá, že zvládnou naprosto skvělé. Rainmaker, absolutní hradba, přes kterou se tady nikdo z čínských hráčů nebyl schopen dostat. A tohle byla krásná práce podání bulharského hráče, především díky němu. Liquid se dostávají velice rychle zpět do dalšího vedení a vypadá to, že i v té druhé polovině hned od úvodu budou moci diktovat tempo. A hlavně nemuseli ani jít do sajtu, jednoducho jeden hráč potrestal všetkých pušujících hráčov, ktorí išli pre informácie a mohol jednoducho aj na takúto vzdialenosť vyklikať hlavy svojich oponentov. No jednoducho nádherná práca. Nedá sa k tomu nič iné povedať. LVG do kola s číslom 2 po výmene strán investovali všetky svoje prostriedky a snažia sa bojovať o Ačko všetci spolu, ale zatiaľ to neniesie až taký veľký efekt, spomalia celý útok týmu Liquid. A možno tým Liquid sa stiahne z Ačkového mainu a vyskúšajú možno zatlačiť niekde inde. Keďže LVG vystrašili aspoň trošičku svojho súpera, aj keď na to doplatili Zarkovým životom. A dvaja hráči sú takmer na polovici svojich životov. Čo tiež nie je úplne ideálne pre brániaci celok. A pokiaľ tu LVG prehrajú to kolo, tak budú musieť ďalšieho kola figurovať len čisto s USPčkami, v prípade P2000-kami, záleží od preferencie. A to samozrejme pomôže týmu Liquid dostať sa veľa ďalej. A tady už můžete vidět, jak to krásně může občas vypadat, když se opravdu všichni dostanou na tu stejnou vlnu. Tady všichni týmu Liquid moc dobře věděli, jaký je plán a samozřejmě ty přesné rány tomu taky hodně moc pomohly. Tady ještě tým scoutem se snaží upláchnout do bezpečí 42 HP, které má možná, ale bude trošičku problém, protože právě v tuhle chvíli přichází Ekinder a rychlým headshotem vyprovodil ze serveru posledního zbývajícího čínského oponenta. Tím pádem Liquid tedy dosahují dalšího bodu. Ano, byla tam jedna fáze, kdy to vypadalo všelijak, ale americký tým si s tím dokázal dost dobře poradit a i nadále se jim daří držet svého soupeře pod dost velkým tlakem. Ten LVG teď už musí opravdu začít trochu do toho šlapat. Mají docela manko po té první polovině, které vypadá, že se ještě teď bude mírně navyšovat. Protože jak už si i ty naznačil, tak samozřejmě čisté kolo přichází. A starý díky tomu, že dokázal získat nějaký ten frag, tak samozřejmě Digo tam přijde, to asi mu nikdo nemůže mít za zlé, ale zase podívej se na to využití těch granátů, to je absolutně precizní ze strany Liquid, tady opravdu není opravdu co vyčítat. A vlastně ta utilita jim zajišťuje i ten kill jako takový. Rainmaker s absolutně přesným háčkem pod nohy Westmelona a hlavně i díky tomu Team Liquid zase velice v klidu. 11. bod už bude připsán. Co by dup,
Tady už je to jen otázka času. LVG mohou přeskupovat své síly a přemýšlet nad tím, co zlepší do toho kola následujícího, neboť s tímto už nemohou vůbec nic dělat. Souhlasím s tebou, akurát se na farmě a krásné killy, právě s meg desiatkami, které ti dávají bonusové peníze a tak, Team Liquid ještě keď nestratí a žiadny svůj život, tak budou mať dost financí. Lenže může nastat ten případ, že LVG, keď nakupí svoje zbraně a hráči týmu Liquid nebudou upgradeovat, tak ten nákup, který budou mať counterteroristi, bude o trošičku kvalitnější a tým samozřejmě mají aj vlastně príležitosť na to, aby zastavili svojho oponenta od ďalšieho zisku kôl a konečne možno začali zbierať kola práve oni, pretože toto je ich map pick. Videli sme v zápase G2 eSports, že na tejto mape dokážu potrapiť svojich oponentov, ale ako to bude vyzerať na mape s číslom 2, kedy Ancient je ďalšia mapa na zozname. Hlavně AA, tak to jsou všetko mapizáčkom. Starý jde pre agresiu, Westmelon hneď za ním, získa kill a refragne svojho padlého spoluhráča. LVG pri tejto agresii získavajú advantage a tak teraz si ho už len potrebujú udržať a nepustiť. Team Liquid do sajtu, G proti OCmu, lepšia pozícia, rýchlejšia reakcia a tak ešte väčší lead v počte žijúcich hráčov, ktorí majú LVG. Dosť možno toto je ich prvé kolo po výmene strán, za čo môžu ďakovať svojim dvom borcom a starýmu, ktorý položil svoj život pri agresívnom puši a ukázal, že sa jednoducho tohto európskeho celku, ktorý by the way nedávno bol ešte severoamerický tým Liquid, tak sa nemusia vôbec báť a musia mať to sebavedomie na to, aby bojovali o každý centimetr mapy a taktiež proaktivita na kontrateroristickej strane. Ja ju veľmi obľubujem, pretože tam to chce samozrejme aj veľkú dávku odvahy, ale v tomto prípade by úplne tá agresia nepriniesla až toľko ovocia, keďže je to advantage a keby bol niekde odchytený hráč, tak hráči týmu Liquid by ešte z tohto mohli vykresať iskierku nádeje. Možno položia bombu na bečkovom sajte. Záleží od toho, či je, bude rýchly a či dokáže zabiť plentujúceho hráča. Už samozřejmě v tuhle chvíli čerpáte informace o tom, kde se právě soupeři nachází, ale jak říkáš, ta rána musí být přesná, minimálně Rainmaker teď ale bude muset pokryt celého spoluhráče, což se mu podaří, ale bude tam okamžitě další podpora, nicméně Noscope od Nafa zajistí další kill, nicméně ta HPčka jsou alarmující v tuhle chvíli právě na straně týmu Liquid a bude to Naf, který právě bude muset mířit své rány velice přesně, protože on má to vypounit a nevýhoda HPček nemusí hrát tak velkou roli a kanadský hráč to zvládá úplně všechno skoro sám. Tak tohle je absolutní zlomení srdce právě pro LVG, protože tohle kolo mělo jít v jejich prospěch, ale tak se neděje. 4-2 situace nezvládnutá v jejich případě. No samozřejmě to volá po další pauze, ale ještě jednou, jak tady Rainmaker zachránil svého spoluhráče a tohle je ten moment, který to celé odstartoval. Tak tohle bylo opravdu extra klasa v podání Nafa, který není zrovna znám, protože by byl extrémní sniper, ale jde vidět, že je to hráč, který střelecky rozhodně má co nabídnout a tohle si rozhodně zasloužilo pochvalou i od jejich trenéra. Myslím si, že tohle je něco, co by mohlo Liquid nakopnout do konce téhleté mapy minimálně, ale Debs určitě spokojený s tím, jak tohle kolo dopadlo. No a Liquid, další důležitý krok v cestě zavedením v této sérii. Wow, neskutočné a velmi pomůže tomu týmu, že můžu ďalej odskakovat. Ekonomika na druhé straně v troskách, hneď vyforcovaná pauza, čo ještě umocní oveľa viacej tento moment v hlavách a v psychikách jednotlivých hráčov. Team Liquid sú už na 5-bodovom rozdieli a už to vyzeralo, že tým LVG by mohli získať svoj prvý bod, kedy mali oveľa lepší nákup ako ich sochci, ale teraz sa práve presúvajú na tú nepohodlnejšiu pozíciu. Emilia Quack je za smokom totálne blindnutý, ani jeho spoluhráč s týmto nič nezmôže. Team Liquid blesku rýchlo dobíjajú Ačkový site a nič im nebráni v tom, aby položili bombu. LVG odseknutý od siteu, počkajú možno, kým fejdne smoke a môžu zariskovať, skúsiť získať nejaké zbranie alebo stiahnuť chvost, nechať si digle, nechať si vesty, jeden dokonca má aj helmu, takže to by sa určite hodilo do následujúceho kola, pretože tu už samozrejme nebavíme sa o tom, že môžu vyhrať toto kolo, ale čo z tohto kola si títo borci odnesú.
No budou muset doufat, že to, co v tuhle chvíli mají, se podaří nějakým způsobem přenést, protože to samozřejmě ušetří spoustu peněz, které se potom mohou přetavit v důležité vybavení, jako jsou granáty, případně samozřejmě ten defuse kit jako takový. Myslím si, že starý už by neměl do toho dolu vyloženě jít, ale očividně si věří a nakonec pro sebe získává dva fragy, tak tady se tady omlouvám směrem čínskému hráči. Tohle dokázal ještě vymyslet docela dobře, on totiž to vypadalo, že s tím, že tam na něj budou stát dva, tak si jeden z nich s ním dokáže poradit, ale tak se nestalo. Takže minimálně ještě nějaké další extra finance pro něj, což samozřejmě taky může přinést další ovoce. Problém pro LDG samozřejmě teď ale nebudou ani tak peníze, jako spíš ta kola. Přeci jen 6-bodová ztráta, která už tam v tuhle chvíli je, a stejný počet kol, pardon, už dokonce 7 kol v řadě, který dokázali Liquid nyní vyhrát, což samozřejmě je šňůra, kterou se teď čiští hráči budou snažit prolomit. A já si nemůžu pomoct, ale OC je v téhleté části mapy fakt prokletej, protože ať už se bavíme o té první polovině, kde taky se tady párkrát snažil nějaký ten opening nebo o tomto kole, tak vždycky z toho byl maximálně hit a nikdy ne kill. Trocha smůly právě pro amerického snajpera, ale třeba to dokáže napravit i někde jinde a pozor na to. Je to řík, který teď tady v tuhle chvíli dokázal se prosadit právě proti Nafovi, což tým Liquid posílá na druhou stranu mapy a uvidíme, jak silná bude ta Ačková defenziva, která tam v tuhle chvíli hlavně vůbec není přítomná. Tak to bude ještě velmi problematické. Do retakeu samozřejmě můžu jít proti takto nahitovaným superom, by to nemal být problém, ale chce to opět raz velkou dávku odvahy. Paci může prísť do chrbta, mohol by prekvapiť nejakých tých hráčov čínskeho celku, ale tí sú rozhodnutí, že to pôjdu vyskúšať. Možno majú informácie o tom, že Paci a Rainwalker sú riadne low a že je tam stále šanca. Nie úplne podarený granát, ktorý padol pod nohy vlastným spoluhráčom. Paci teraz ale dobrou pozíciou. Skúša do smoku, nachádza Westmelona a toto začína veľmi dobre pre Team Liquid. Naopak LVG už nemajú dostatok času na to, aby sa vrhli po site a zase budú musieť saveovať 14 na svete pre Team Liquid a tu už musí prísť čím skôr ten prvý bod, lebo po výmene strán je to zatiaľ 100% jazda od Teamu Liquid. Dámy a páni, toto je veľmi alarmujúca štatistika, LVG 0 wall po výmene strán. To je to, o čem jsme se vlastně bavili, že přeci jen ta T-side by tady měla hrát trochu prim, ne asi nutně v tomto měřítku, že by to mělo být úplně jednostranné, ale minimálně Liquid jde vidět, že vědí, co dělají na té mapě, ne že by LVG byli ztracení, o tom to ani tak není, ale zkrátka dobře, tady se ukazuje to, že možná přeci jen ta nenatrénovanost LVG proti evropským a americkým celkům, které obecně mají trochu jiný přístup k tomu Counter-Strikeu, tak může být tady trochu problematický. Ale ještě není ani zdaleka konec, přesto však ale Team Liquid pomalu jistě se začínají přibližovat nejen tomu, aby zasadili ten rozhodující direkt svému soupeři, který dost možná může přijít právě v tomhle kole, ale hlavně taky, aby se dostali do toho vedení 1-0. Opět připomínáme, tohle je mapa, kterou si právě LVG do této série sami zvolili na Anubisu. Liquid prakticky moc nehrají, ale jde vidět, že s touhle variantou počítali a tohle je právě to, kde ta příprava a průprava těch severoamerických, potažmo jihoamerických v dnešní době už, nebo těch evropských týmů by měla být silnější. Přesto však ale střelba rozhodně patří mezi výsady. LVG teď to ukázal právě Sterin, na kterého byl spolek především v té první části této mapy teď trochu, řekněme, utiší výkon, ale pořád se dokáže ještě zapsat mezi střelce. OC však v tuhle chvíli zůstává sám proti dvěma. Emilia už jeho rukou padl. Tak je to 1v1 a OC má teď skvělou příležitost v čistém snajperském souboji přetlačit svého čínského oponenta a získat 15. bod na svoji stranu. Přeci jen co se týče clutch situací, tak v těch tady sice Stery jednou dokázal uspět, ale jedno důležité kolo už dokázal Liquid otočit ve svůj prospěch. Byla to ta 4v2 situace na Ačkovém sajtu, teď se samozřejmě pohybujeme, na druhé straně. No a G tady ještě ztratil chvilku času, on má k dispozici defuse kit, má plnou utilitu ještě. Takže by to nemuselo úplně vadit, ve stejný moment OC pouze polovina HP, ale samozřejmě spousta míst, kde se může tento hráč schovávat, spousta míst, kde může opravdu ukryt sám sebe před svým protivníkem. No a G samozřejmě tím, že začne tu utilitu používat, tak se prozradí. On vlastně dá svoji
pozici najevo, dobře mířený molotov, do toho ještě ten smoke, OC přes ten molotov, nemůže jít dopředu a střílet s tím vipem, do toho smoku může být hodně těžké, ten diffus už tam probíhá, ještě jedna rána pro OCho, ale ta Lakodes nepřijde a přeci jenom, je to čínský sniper, který bude úspěšný a ta utilita, kterou si dokázal pošetřit, mu tady nakonec vyhrává to kolo, velice chytré využití a OC tady prakticky neměl naději na úspěch. Fú, tak toto bolo zahrané veľmi krásne, nebolo to ani o tom, že by sa snajpili títo dvaja borci, ale že je využité utility, z ktorých vyťažil práve čínsky snajper maximum. A tak aspoň úsmevne môže ukončiť toto kolo prvý bod, ktorý LVG získavajú, ale pre nich najdôležitejšie bude pokračovať v tejto fazónke, pretože majú čo doháňať proti oponentovi. Je to momentálne skôr 8-14 a len dvojica Qual, ktorá delí Team Liquid od toho, aby vyhrali svoju prvú mapu. A veru, že nie je to veľmi ďaleko. Hečko veľmi dobre mierené. A LVG už len čakajú, kým Team Liquid opäť raz skúsia niečo dobiť, niekde získať fragy. A tentokrát tu bude Ačkový side, na ktorý sa budú chcieť dostať. Emily Jakvák, G taktiež pustil jednu strelu smerom na Rainwalkera. Emilia a spoločne so svojím teammateom, zatiaľ starým, veľmi krásne hrajú. Aj keď sa zatiaľ na starýho nikto fragovo z týmu LVG veľmi nechytá, tak sme videli, že Emilia mal veľmi veľa tých impact fragov, ktoré získavali tie open fragy a získavali advantage, ktorý teraz už LVG pravdepodobne nepustia svojmu súperovi a už len dokorčuľujú pomaličky, ale isto k víťazstvu aj tohto kola. A pokiaľ sa im podarí prežiť v čo najväčšom počte, 3 a viac, tak môže rásť aj ich ekonomika. Lenže paci, pozrite sa na neho, Superman, ktorý skočil na G-ho a stále sa pokúša klačnúť aj bez bomby na svojich ramenách. OK, tak nepokúša sa úplne, lebo bomba je úplne na druhej strane mapy. Ak sa pozriete na minimapu, tak vidíte, že pri B-čkovom site 10 sekúnd do konca, ale veľká zelená zbraň, ktorá stojí celkom poriadny Myland, je už savenutá na strane týmu Liquid. No a hlavně je odebrána z rukou hráčů LVG a tak ne, pozor, Emilia ještě našel cestu k tomu vipu, které tam bylo po OC, tak přeci jen se z toho ještě dokázali zvednout zpět, tohle byl velký cíl Paciho, právě to vipo, nejen ho pozdržet právě pro OC, ale hlavně je uzmout ze strany jeho oponenta. Přesto však ale i v momentě, kdy OC konečně získává ten opening, tak z toho není nic jiného než v úzovkách jeden jediný kill, pak tady sice Paci ještě dokázal dvěma fragy trochu spražit svého soupeře, ale samozřejmě na kolo to stačit nemohlo, bomba byla hodně daleko. A tým Liquid tam hodně váhali právě v minulém kole s tím fakem, jestli pak vlastně se mají přerotovat na druhou stranu mapy a možná prováhali ten ideální moment, kdy tam byla trochu prostoru. Ve stejnou chvíli jsou to však ale hráči LVG, kteří v dalším kole se snažili překvapit svého soupeře a zkusili s ním hrát hru, ve které ale neměli šanci obstát. V této agresivní partii jednoznačně vyhrávají hráči týmu Liquid. Každý z hráčů na straně Liquid si připíše po jednom fragu. No a časomíra se nám zastavila na čase 1 minuta 28 sekund do konce kola a to už všichni na straně LVG leží mrtví na zemi. Tohle byla opravdu rychlovka, LVG se snažili překvapit svého soupeře, ale dostali totálně vytřískáno. No a Liquid zcela po právu nyní před sebou mají 6 map pointů, kterými se mohou poslat do vedení v této sérii.
Možná poslední kolo, které se nám tady v tuhle chvíli už rozeběhlo, Liquid zase se snaží zatlačit svého soupeře a podívej se na to, kde už se v tuhle chvíli nachází Ekinler. Je jedno, jestli hráč koluje nebo fraguje v tuhle chvíli, je to hráč, který si prostě snaží dopředu a Rainmaker samozřejmě nesmí zůstat pozadu. Tady jako možná ta hvězda se to teď tady ještě snaží zachránit, ale možná už je moc pozdě. Co na to zakrte, ještě připíše jeden kill, tak pozor, tohle kolo by ještě přece Liquid mohli ztratit, ale ten Deagle není dostatečně přesný. A zase je to Ekinler, který svůj tým může držet nad vodou, a právě Ží, který před malou chvílí slavil ten úspěch v 1v1 proti Ousím, tak teď má proti sobě další tři cíle, Liquid už jsou hodně blízko. Ano, už len možno pár sekund, které nás dělí o to, aby jsme viděli koniec této mapy. 1v3, velmi náročná úloha pre snajpera, který nemá snajperku vo svojich rukách, ale len Famače je oveľa slabšia zbraň ako AK-47, ale Pacio dokázal prekvapiť do chrbta, bude musieť píkovať, lenže hráči týmu Liquid sú veľmi zodpovední. Prvý kill, Rainwalker ale ukončí celú túto prvú mapu. 16-9, dámy a páni, končí prvá mapa v tejto sérii a tým LVG si nedokázali pripísať víťazstvo na svojom mapiku a teraz pôjdu na superové ihrisko menom Ancient. Asi to zajímá 1337 jiných věcí než tahle reklama. Tak přeskočíme na to hlavní. Neomezený data. Už od 487 korun. 3 levely rychlosti. To jsou neomezený tarify pro mladý. Je to v tobě od Vodafonu. Klikni teď, nebo si to čekni pozdějíc. Vybavíme tě na Team Fight. V herním světě jsme jako doma. Datart. Opravdový elektrospecialista. Nabitý streamy ti přináší Giga Internet od Vodafonu. Years of Northern Counter.
Division unfortunately unable to poke and pod Liquid as they did to G2 yesterday. This very match, 16-9 is how this one wraps up for Team Liquid, with a complicated second half, I would say, Matthew. Two rounds going to the side of Linvision, but they were very hard fought. We had to rely on a clutch from G to even see one of those going in there. Upset favor. Was almost there, though. Listen, Jason, I'm going to pick you. Was there to fuck off. Just like yesterday. The win was almost there. Let me put it this way. There's obviously a 2v4 that Liquid pulls out that completely destroys Linvision. I think it's pretty much the end of the game. But on a very simple base, the more movement you have on your CT side, the more complex Counter-Strike becomes. And there was a bunch of rounds where Linvision were just moving around the map, allowing Liquid had very good calls, just caught off guard. Me sad. I feel like they tried to gamble today more than they did yesterday. I didn't watch the game yesterday super closely because it was on the other stream, but it felt like they were trying to really find like some like clean gamble rotations, just and kind of hard blue to beat and yeah, and got just got beat with it today a couple times. Good news for you, Jason. You didn't jinx Liquid with your terrible mini putt skills. Okay, this the two of you. I didn't see you. The two of you are unbelievable. I didn't see you sink hole in one. Of all the people at this event, I would have never expected the two of you to lie to anything. The people in this way. Remaining silent. I made something. Just game. It is the Cerebral Mechanical Index. Maniac helped me, of course, with the big brain words. We're going to play some of the players from this group. I've selected two players from each team. I would call it a matrix, an axis? XY, it's an XY axis. XY matrix, axis, yeah. Okay, XY cool. Axis, I'm glad we have a smart person here to teach me that. I'll be there all week. Nico, where is he? Actually, maybe top we should right. define like top cerebral right. versus mechanical. So yeah, basically what we talk about with mechanical is keyboard to mouse prowesses, aim-wise, counter-strafe, kind of clearance of angles a la ROPS. Cerebral is a bit more about decision-making, game sense, reading clutches situations. What we're looking at. So like brain versus aim, if we're doing it in real time. If we simplify aim, brain, that's okay. Super simple. Top right. So Nico is at the max of the mechanical, and just because he probably isn't the most perfect on Earth, down so on that like y-axis. That slightly? Or yeah, just a little bit. Okay. Just that's like a 5%. Because it would be like the exact opposite, just a little bit more cerebral, a bit less mechanical, so they would be perfect. No one is perfect. I would like to keep this idea alive. Okay. No one is perfect. Nobody's perfect. No. Okay. Hannah Montana, X, Matthew, Hunter, is he going on this? I'd say he's more cerebral than mechanical. Yeah, Hunter. That's a fair point. Yeah, I think he would be a little bit higher up, but he'd be way further to the left. I'd say maybe like middle of the pack on the left. Not that high. You're putting him as a genius right now. That's what I'm just following the orders. You have to say when, because this is a bit wobbly. Okay, keep sliding down. Keep sliding left. Less mechanical than that. Right. Okay. Down a little bit below Nico, I'd have him. Yeah. He'd be below Nico. Yeah, that ish. Works. That works great. Great. Yukinda, where's he going? I guess it's kind of difficult now with being an in-game leader. I would presume he had to be a bit more cerebral. Do you think he lost brain power? I presume he had to have more brain power, but maybe it actually works the other way around. I'd say he'd be a little bit lower on cerebral than Hunter, but for mechanical. I think there's conversation need to go into a nice little simple fun game, but I mean a lot of these players has a cerebral game. I believe you could question whether you agree with the kind of thoughts that make it cerebral, but like he has his own way of approaching the game point. And there's some intelligence behind it. I might not agree with it because I don't agree with the decisions, but I think he actually in his own head believes you're he being way too rational and way too level-headed. Okay, that's why I'm saying we don't have to go that deep down the rabbit hole. I just wanted to get the point out there for the people. We're you know? Kind of posing ourselves as the absolute authority of cerebral players, and we deem if people are clever or not. That's what this is about. Never make wrong decisions. Why are you being so rational-headed? Look, that could probably max out the mechanical would be Zantares. I feel like Zantares super mechanical. And how cerebral are we going? Yeah, a few steps below Nico. Let's say a quarter of the cerebral axis. The way. More? Really, that's pretty low, but okay. I'll just let you take that bullet. And moving on. Shiro, probably a very, very cerebral, very top, and less mechanical than Nico. I like that. I think that's great. Great. How is James? Because he's cerebral. Everybody has he very closely max out the I bet he's axis. More mechanical than we expect. I think because cerebral about the game that he doesn't need to ever really style. But we've seen some nice flicks come out of him. I think that's pretty like that? Decent. Yeah. That's pretty decent. I think that's fair. Who else do we have an opinion on?
I mean, I would put Allege probably close up there with where Nico is in that area. That's how it feels like. We cannot say Allege is as mechanical as Nico. I think he is. As mechanical as Nico. Absolutely. This is Jason Moses O'Toole, 2023. Yeah. I just wanted him to stand by that statement. I've just popped it. Have you been watching him lately? I've been watching him for a few years. Uh-huh. The guy's a mechanical god, and he's extremely Yeah, but I think Nico is alone in this category. I would never have him under him. I think to how it is at the moment, and we'll come back to it in the next segment, because I've got like another this. Treat for you guys. Production have very kindly made something to celebrate Worldwide Mini Golf Day. So we have a couple of holes that we're going to be testing. It's hole number two, I guess. I did the first one. One. Oh, yeah. How's it feel now, Maniac? It feels really great. Yeah. You didn't do it in one, though, and that's did the whole I not? Point. This is a par three. So do you want to... Do you want to have a go? Kick us off. Oh, I was sandbagged the last time. I'd love to see how this goes. I can't see any way in which it goes wrong. So we've got a little bit of gradient here. See a nice, smooth dip down, and then a little palm tree thing to maybe bounce off of, so you could potentially use it as like a backboard, like basketball style. If you actually make it with bouncing against the flower pot, that's plus points. But you got a par three. All in one. Concentration. And he goes, oh, it's got quite the... Okay, you got to put it back on the... Put it back on the thing where you fell off. I have to finish it. We do popper. Par three. I see what you mean. Okay. Right. Yeah. Sure. You've just got two more. Okay. And then, I don't know whether you can see this on camera, but there's a slight incline back up. So you've got to work with some strength, some power. We have a pretty decent camera angle. Power. There we go. Yeah, look at that. That's not too bad. Oh, excellent. That's pretty good. Two shots. You're up, Matthew. You guys. I think I was pretty decent over there. But the placement of that one was pretty good. Oh, I see we're approaching it from a different side exactly, as well. Yeah. Are you a lefty or are you a righty? No, I'm not at all, so it makes no sense. Yeah, why are you doing this? That's a good question. Oh, well, that's really bad for me. That's where really do I put bad it back in you. There now? I think you know take the rules. It from there, I'm not going to lie. From where I am here. Yeah. I'm off the set, everybody. I don't think you can. No, there's like a 2 centimeter kind of bump. Yeah, that's fine. Put it back on. Don't get me wrong. I can do it from here. Can you? If I want to be. Purely for the camera angles. Yeah, for the camera. Where's the camera over there? There you go. Asi tě zajímá 1337 jiných věcí než tahle reklama. Tak přeskočíme na to hlavní. Neomezený data. Už od 487 korun. 3 levely rychlosti. To jsou neomezený tarify pro mladý. Je to v tobě od Vodafonu. Klikni teď, nebo si to čekni později. Vybavíme tě na Team Fight. V herním světě jsme jako doma. Datart, opravdový elektrospecialista. Nabitý streamy ti přináší Giga Internet od Vodafonu. A
Vítajte späť, dámy a páni, pri sledovaní Intel, teda ESL Pro League Season 18. A my tu máme pokračovanie zápasu medzi Lean Vision Gaming a týmom Liquid. Na prvej mape to bola celkom jednoznačná jazda od týmu Liquid, ale teraz to vyzerá tak, že ešte stále je príležitosť pre superiaci tým, aby to dotiahol, aby nejakým spôsobom dokázal zamiešať karty a poslať nás na tretiu mapu. Bude to velice zajímavé. Já jsem, když jsem vlastně koukal na ty mapy před tímto zápasem, tak jsem si říkal, že Ancient by byl hodně dobrým deciderem pro tuto danou sérii, neboť oba dva týmy se zde prezentují víceméně stejnými výkony a ty výkony jsou takové 50-50. Ano, přestože v poslední době ten trend pro LVG začíná vypadat lépe a lépe, tak dá se říci, že pořád na této mapě prostě nejsou přesvědčiví. No a velice podobně to právě vypadá právě i pro tým Liquid. Ti sice ano, řekněme, že dokázali tam porazit některé silnější týmy, ale všechny ty jejich výkony jsou prostě takové nemastné, neslané a myslím výsledkově tedy především, že jsou schopni úplně v pohodě vyhrát a úplně v pohodě prohrát. I proto jsem si říkal, že picknout Ancient ze strany týmu Liquid asi znamená, že tady mají připraveného něco fakt speciálního a potom, jak dokázali vletět do této série, především pak v té druhé polovině na mapě Anubis, si myslím, že se opravdu máme na co těžit. Tým Liquid tuhle chvíli vybíhají tedy do utkání, respektive do jeho druhé mapy. Na mapě Ancient vyzvou znovu Lean Vision Gaming za vedení 1-0 a budou doufat, že tuto sérii dokáží uzavřít hladkou výhrou 2-0. A já jsem více než zvědavý na to, co nám tyto dva týmy předvedou. Pojďme ještě úplně ze začátku si zosynchronizovat jednotlivé časy, aby jsme opět raz nebyli jeden popredu a jeden trošičku pozadu. 1.45? Ja ešte nevidím časomieru, takže presne tak, ako vravíš. Tak říkej ty, 1.50, 49, 48, 47. Až budeš 41, tak řekni. Dobré. 41, 40, 49 a tak ďalej. Čiže máme tu už setupnuté týmy. Team Liquid sú porozdeľovaní, traja pred jedným sajtom, dvaja pred druhým. Bomba ešte čaká, možno, že práve hráči týmu Liquid majú urobiť bordel okolo Ačkového sajtu a tým vyrotovať práve dvojicu. A to bol veľmi dobrý call, teraz sa už môžu pomaličky, ale isto presunúť smerom na Bčkový sajt, ktorý nie je vôbec skrytý. Je, môže ešte zakolovať pre svojich teammateov, ale Rainwalker za ten čas, kým to LVG prerotujú, už bude mať položenú bombu. Na toto vyšlo na výbornú pre tým Liquid, ale sú v disadvantage o jedného hráča a potrebujú vyhrať jednotlivé súboje, aby zabránili svojmu oponentovi položiť bombu, ktorý nemá defuse kity. To je niečo dôležité, čo treba spomenúť, ale zatiaľ tie killy padajú veľmi šikovne a NAF je posledným žijúcim hráčom, ktorý bude musieť súperiť s ďalšími dvoma, ale tí sú už na ňoho prisilní a tak prvý bod pôjde na stranu Lean Vision Gaming. Konečně se jim taky podařilo uspět v pistolovém kole, tam to hned ve dvou případech bylo velice těsné. Pojďme si na Rainmakera, který i vlastně na mapě Anubis dokázal z jednoho místa usmrtit vlastně hned čtyři hráče, v tomto případě jen jeden jiný kill. A tady se ty dualky ukázaly být jako absolutní výhodou. Ještě jednou se na to pojďme podívat, tohle je ten moment, o kterém já mluvím. Tady Emilia, jednoduchý kill, ale tuhle chvíli tady ty dualky měly maximální výhodu. Nějakých 25 nábojů proti 6. Bylo jasné, že pokud NAF netrefí hned na první dobrou hlavu svého soupeře, že asi nebude mít šanci ten souboj už uklikat. A tak tedy LVG, důležité kolo v jejich podání, že se hned na úvod této mapy dokázali chytit. Samozřejmě, položená bomba znamená jedno jediné, tedy okamžitý force buy ze strany TL. A je to Paci, který víceméně pokračuje tam, kde by se dalo říci, že skončil. Na mapě Anubis, ona a Jekindar byla právě ta dvojice, která často na mapě získávala velice rychle některý z úspěchů. A vypadá to, že Paci bude chtít pokračovat, je to však ale Ží, který získá jako první kill, dokonce Dabo tam přijde, ale Paci nakonec potrestal Emilio, protože on stál tak nějak na rohu toho smouku. Pokud tedy jsme schopni z fyzikálního hlediska přijmout, že smouk nějaký roh má, tak
byla tam vidět noha. Paci velice rychle a velice správně zareagoval. No a teď pokračuje dál, to už je triple kill pro tohoto hráče. Uvidíme, co nám ještě nabídne dále. Samozřejmě, že tam přijde i ten backstep, který v tuhle chvíli představuje starý, ale podívá se do tváře hned dvěma hráčům. No a Westmelon, jeho pozice je známa. Teď je to jen o tom, aby si Liquid vybrali správné místo na mapě, ale tohle je kolo, které LVG bude mrzet hned dvojnásobně. Jednak po vyhraných pistolkách dost možná prohrají proti Force Buy, ale hlavně byl tam ten double opening a přesto sami teď ztrácí dva hráče na mapě. To je pravda, nebudu mať už žiadne peniaze na to, aby dokúpili a Westmelon sa môže pokúsiť teraz len o jediné a to savenúť svoju M4-ku, aspoň jednu zbraň do ďalšieho kola, s ktorou by mohol niečo vymyslieť, ale bude to pikovať proti Napovi, čo koniec koncov stojí život a nie je úplne najlepší kol od tohto ostrostrelca. A tak máme vyrovnané hneď v druhom kole, prekvapujú tým Liquid a to je samozrejme zdvihnutý varovný prst. Už tu LVG majú disadvantage o jednu mapu a pokiaľ tým Liquid sa takto rýchlo chytia do zápasu po prvom prehranom pištolkovom kole, tak to môže byť jasná dominácia na tejto mape a veľmi rýchly koniec best of trojky. Což bychom si asi neúplně přáli, přece jen tohle souboj, který slibuje spoustu zajímavých situací a troufnu si říci, že kdyby jsme se dostali na všechny tři mapy, že by to mohlo být zajímavé, ale pochopitelně, že Liquid tohle nedělají pro srandu králíkům a i když se často říká, že spousta týmů, když se jim nedaří takovéto ze srandy pro fanoušky, aby bylo na co koukat, tak troufnu si říci, že Liquid tady budou hodně tlačit na to, aby tahle mapa byla v této sérii už tou poslední. A vypadá to, že zatím dělají všechno správně. Tady teď hodně prodali ten push do toho Ačkového sajtu a vidíš, jak moc tady teď vlastně překvapili zbývající bránící hráče na druhé straně. Ještě možná trocha nepozornosti v podání Ekendera, který si až později uvědomil, že už je to poslední hráč, kterým zakrbil, aby se tady na něj otočil, ale to se mu podařilo ve správnou chvíli napravit a i tady po druhé za sebou Liquid získávají úspěch a zase LVG jde vidět, že jsou možná i mírně nervózní, že přeci jen dávají v úzovkách hodně na první dobrou z toho, co vlastně vidí na té mapě, ale Liquid zatím skvěle opravdu manipulují se svým soupeřem a jde vidět, že jejich herní plán je zatím pevný a že týmově moc dobře ví, co vlastně mají v plánu. Áno, tak ako hlavne tie skúsenosti, ktoré tu hrajú veľkú rolu, opening duely, ktoré sa darí týmu Liquid vyhrávať, to všetko, tieto ingrediencie sa nakoniec zmiešajú a kolá prichádzajú pre tým Liquid. Ani v tomto prípade by to nemal byť nejaký veľký problém si pripísať kolo. Najlepšie by to bolo bez straty jediného života Jekinda Rousey. Obidvaja si pripíšu na svoju pážbu jeden kill a ďalší tri. No ale Emilia, ten sa celkom pekne skrýva v donate a možno, že skúsi ešte niekoho prekvapiť do chrbta, získať aspoň jednu zbraň, ale s týmto nemôžu byť LVG veľmi spokojný, pretože toto je totálny disaster. Výborný štart, ale na to neprišlo vôbec žiadne nadviazanie a toto je ďalšie clean and easy kolo pre, chcel som povedať severoamerický tým, ale už po novom európsky tým Liquid. Já asi odmítám připustit tento fakt. A ano, fakticky je to sice správně, že se jedná o, co se týče toho, toho většinového podílu, že by se měl Liquid brát jako evropský tým, ale Liquid je prostě takový counter-strikeový symbol Ameriky. To je to stejné jako Cloud9. A já vím, že teď tam prostě hraje ta CIA sestava, ale pořád prostě, když se řekne Cloud9 Liquid, tak je prostě napěné to americké CSko. A ano, sestavy jsou jiné, ale za mě to pořád i v takovém případě jsou prostě do jisté míry reprezentanti té americké scény, přestože ti hráči už tam samozřejmě nepůsobí a je těžké si na to zvykat upřímně. Žijeme opravdu ve zvláštní době, ale je pravda, že evropský zástupců je teď v barvách týmu Liquid. Mezi hráči tedy vícero, pokud bychom do toho počítali Depsa jako kouče, tak samozřejmě je to se Severní Amerikou 50-50. Teď ale pozor, co rozhodně není 50-50, je poměr hráčů na obou stranách, protože LVG tady uspěli v tomto retakeu a tam to byla hodně rychlá sekvence. Tam Rainmaker a Aussie v jednu chvíli získali fragy, ale potom nastoupila dvojice G a Zakr, no a oba dva dokázali si připsat po double killu, ale hlavně LVG se dokázali skrze úspěšný retake dostat ke druhému bodu a tady opravdu je potřeba pochválit ten čínský tým za to, jak to zvládli. Dokázali potrestat ty agresivní pokusy, ale ani OC, ani Rainmaker tady upřímně nedostali moc šancí zareagovat,
byly velice rychlé fragy a LVG tedy velice rychle šlapou na brzdu svého soupeře a uvidíme, jestli tohle třeba nebude nějaký impuls k tomu, aby ještě tu první polovinu dokázali hodně zdramatizovat, přece jen ano, Liquid dokázali vytěžit z toho vítězného frostbuy maximum, ale teď v souboji prvních dvou plných nákupů na první dobrou neuspěli. Jsem zvedavý, jak to bude dále pokračovat. LVG ukázali bojovného ducha, ba dokonce si aj zakričali, čo pri týchto azijských týmoch nie je až také často videné, ale ten levý duch je tam stále a verme tomu, že tým Liquid koníky potrápia. No ale ešte ťažko vôbec predikovať, pretože sme v úplnom začiatku tejto mapy, OC naskoupovaný, za ním hneď nejaká taká kavaléria hráčov, ktorá si brúsi zúbky na B-čkový side, ale bude rýchlejší ako NAV a smrtonostnejší. Nám ide, je to Emilia, ktorý vyhráva proti Pacimu so supportom svojho teammatea a tak je to opäť raz advantage na stranu LVG. 5v3, toto už by malo ísť práve pre čínsky celok. Ak samozrejme tým Liquid nepríde opäť s nejakým extrémnym multikillom a nevyhrá 3v5 situáciu. No nebylo by to poprvé, co bychom tohle videli, ale už i vlastne z rozmístění hráčů Liquid se dá tak nejak očekávať, že už tady žádný zbyselý pokus nebude, že se spíše utábořili a přečkají do rozbřesku dalšího kola, protože v tomto případě pokoušet tuto 3v5 by mohlo být sice úspěšné, ale ve stejnou chvíli Liquid možná trochu pokouší i svého soupeře, jestli se třeba nevydá na nějaký lov a v případě, že by tady odebrali ještě nějaké zbraně svému soupeři, tak by to samozřejmě pro ně bylo úspěchem. Ve stejný moment ale tím, že Liquid zdávají tohle kolo, tak znamená jedno jediné. Respektive dobře, vyrovnání na 3-3 je jedna věc, to je věc jasná, to nyní neřešíme, ale hlavně ty zbraně, které tam LVG mají, tak úplně všechny budou přeneseny do dalšího kola, což samozřejmě té CT side ušetří spoustu peněz, o tom žádná. A budou tedy moci i nadále stavovat svého soupeře, ale co bych chtěl vyzdvihnout, je v tuhle chvíli čínský sniper na straně LVG, protože Ži už tady v tuhle chvíli má 3 úvodní duely úspěšné během 6 kol. V polovině kol byl právě on, kdo se zapsal jako první mezi střelce a upřímně, pokud ti funguje sniper, tak samozřejmě to CSko vždycky vypadá o poznání jednodušším způsobem, takže tohle je něco, na co zatím LVG opravdu se mohli spolehnout v dosavadních kolech. Samozřejmě otázkou je, nakolik tento výkon dokáže replikovat i v těch kolech následujících, která přichází nyní. Nicméně zatím alespoň tento faktor pro LVG je jednoznačně lepší. Pozor ale na to, jestli někdo zná umění opening killů a agresivity, tak je to právě Jekindar. A myslím si, že právě na mapě Ancient si dokázal vydobít toto své renomé. Ale jak už jsem říkal, právě tento hráč zatím nabírá na chuti, nicméně jeden kill tady možná v tomhle kole úplně stačit nebude, protože Jekindar na tom midu získal právě ten double. Pozor ale na to, je tady ještě Westmelon, nicméně OC připravený se svým vipem hned zpátky. No a Liquid se dokázali protlačit do toho Ačkového sajtu, pozor ale na to, v zádech velice rychlý flank. Emilia, trigger discipline, dobré nožiček, to by sme chceli vidieť akurát, aký nožiček má, zabíja jedného, krásny line-up si pripravil, nebude nič riskovať a z dobrej situácie predtým Liquid sa to rázom otáča, vyhne prospech, Jekindar musí klačovať, musí byť presnejší ako jeho opponent Emilia, ale v tomto prípade Emilia bude presnejší. 4-3, Linvision Gaming, prekvapivo, dokázali hlavne skrz ten flank získať kolo, získať advantage, a ktorý už následne nepustili, takže Team Liquid si budú musieť na budúce aj kryť veľmi dobré chrbát. Tady opravdu nelze než pochválit Emiliu za to, jak se dokázal velice rychle dostat za svým soupeřům a hlavně všechny tři fragy dokázal vyřešit úplně sám. Samozřejmě Liquid teoreticky, kdyby byla položená bomba, tak s nějakým flankem mohou počítat, ale ta bomba ještě ani vůbec netíkala. Právě Liquid čekali na nějakou tu odpověď, ta ale přišla z pozice, kde ji vůbec nečekali. Teď ale pozor, tady Stary ve velice důležitém dvojsouboji a v obou případech bude úspěšný. První dva fragy pro tohoto hráče, no a i v tomto kole se Ži dokázal prosadit a problémy pro tým Liquid pokračují i v kole 8, kdy nejsou schopni držet krok se svým soupeřem a až nás to možná překvapuje mírně, že právě tato slova nyní můžeme říct a nikdo nám je nemůže nějakým způsobem popřít, protože tohle se skutečně nyní na serveru děje. Samozřejmě ani tohle kolo ještě není hotové.
Opět musíme připomenout tu 2v4 situaci právě z mapy Ancient. To je, pardon, z mapy Anubis samozřejmě. Na Ancientu se nacházíme nyní. A i právě v tom kole byl Nav tou ústřední postavou. Tehdy tam zauřadoval s tím AVPčkem, kdy to všechno odstartoval tím noscopem. Tentokrát nemá po roce Rainmakera, ale je Kindera. Nicméně tohle je ještě zkušenější dvojce. A uvidíme, jestli si s tímto dokáží vůbec poradit. Samozřejmě pomaloučku, potichoučku, polehoučku se snaží dostat na další část mapy, ale LVG v docela dobrém rozestavení. Všimněte si té pasivity. Opravdu zataženější už ta defenziva být nemůže. To Bčko je drženo opravdu úplně zezadu. No Ačko je vůbec se o to nezajímají. Jen a zkrátka dobře se prostě hlídají záda, hlídají si veškeré možné přístupy a tak je to samozřejmě správně, že v tuhle chvíli odhalí právě ten letící molotov a v tuhle chvíli je otázka, jestli tam uvidí toho druhého hráče, tak aby rotovali právě zbytek té defenzivy, což se děje právě v tuhle chvíli. Dobrý molotov od Nafa, který ale vyžene oba dva hráče právě do rukou Jekindarovi, nicméně teď už musí být pokládána bomba, to se možná Nafovi podaří, ale tady už by jeho hrátky měly končit. Dobrý molotov, který by měl Nafa vyhnat dopředu, ještě ty fleše možná nejsou úplně optimální, pozor na to. Tam ještě Nav mohl přeci jen zahrozit, ale nakonec to pro něj bude jen jeden jediný kill v této 1v4 zběsilé situaci. A právě LVG mohou zneškodnit další bombu, pořadí třetí na mapě Ancient a dostat se do vedení 5-3. Tu vidíme tu krásnou disciplinovanost na straně čínského celku. Možno pre nich škoda, že nechali svojho oponenta položiť bombu, čím zabezpečia pre tým Liquid ďalšie bonusové financie, ale lepšie ako riskovať prehranie toho predošlého kola a tak môžu navyšovať svoj lead. A vidíme, že tá náloda na tejto mape je fajn. Z druhej strany prichádza taktický timeout, tým Liquid využívajú prvý taktický timeout k dispozícii pri skóre 3-5. A tak možno môžeme povedať, že odťaže toho zápasu Lin prevzal na svoje ramená a môžu trošičku navýšiť ten bodový rozdiel, získať čo najviac kôl hneď v prvej polovici. Sice táto mapa už nie je tak city-sided, ale stále môžeme hovoriť o city-sided mape však. Áno. Myslím, že všechny mapy by se dalo říct, že jsou city-sided, možná jedinou výjimkou budíš tady Anubis, kde pořád asi čekáme na to, až týmy konečně přistoupí, nebo se konečně víceméně naučí, jak té straně přistupovat, ale jo, Anubis asi jedinou výjimkou, Ancient, city-sided, ale je to něco jak Ferno, jo, taky je to relativně 50-50, není to prostě 10-5 každá polovina, takže zatím jako žádná velká panika ani pro jeden z obou dvou týmů, zatím se hraje vyrovnaná partie a přesně tak, aby to mělo vypadat a podívej se na to, co Emilia teď tady vytváří, na základě jednoho flashe se dostává dopředu, ale společně s ním starý to možná, nenačasou úplně ideálně, naštěstí pro LVG je tady připravený za krále, pozor, Solipo, které překvapivě v tomhle kole drží zase Rainmaker, tak opravdu na straně tým Liquid se v těchto zběsilých situacích toho vypad dokáže zhostit úplně kdokoliv. No a Westmelon se ještě tady snaží trochu přechytračit své protivníky, ale ta bomba je dobře položená, ještě nepříjemný hit, tohle nemůže víc, tolika HP do toho smuku, opravdu nemá naděje a pak si to v tuhle chvíli potvrzuje. Tým Liquid úspěšný v tom rychlém náběhu do Ačkového sajtu, na který Linvision Gaming nebyli schopni zavčasu zareagovat. To bolo krásne, ako rýchlo, len s pištoľami sa dokážeš dostať cez obranu, ale aj z druhej strany bol veľmi pekný pokus do smoku, hrdinský nejaký play. Každopádne 2OP, práve tie Tech9, ktoré zabezpečili týmu Liquid, práve štvrtý získaný bod. Po taktickom timeoute veľmi dobré a možno, že teraz uvidíme aj nejakú tú parádičku na mide, pretože aj jeden aj druhý tým sa snaží získať túto časť mapy, čo je veľmi dôležitou súčasťou, lenže Paci neukontroluje svoje AKčko, na Emilia veľmi rýchlo reaguje headshotom, medzi časom OC na Ačku, teraz môže potrestať rotujúcich hráčov, pozera sa do donatu, ale nepozera sa na counterteroristický spawn, smoke, ktorý oddelí aspoň jedného hráča, Emilia za molotovom, presunie sa do sajtu, za ním hneď G, a tým Liquid ešte neboli schopní usmrtiť, až na barbecue party si pozvali svojho jedného oponenta. Ale bomba stále nie je položená, tá musí byť pick-upnutá. Hráči LVG sú veľmi šikovne zrotovaní. Nav zatiaľ vyčistil Bčko a vlastne dáva dôležité informácie pre svojich teammateov, aby prerotovali späť na Bčkový side a pokúsili sa tam položiť bombu. Makroplay od týmu Liquid zatiaľ vyzerá vynikajúco.
A nebude tam žiadna reakcia od týmu LVG, ešte NAV dokonca tým flankom do chrbta, starý posledným žijúcim hráčom, ten tu celkom sekal na prvej mape, ale tu už asi nebude mať veľmi naostrenú čepeľ, prerotuje to možno na Bčko, ale retake z toho veľmi nevidím, popravde. AK-47 v jeho rukách, ale proti nemu dvakrát AKčko a snajperka. No, starý, podle mě si říkal, OK, já na to Ačko kašlu, nechávám ho, utíkám nějak pryč. A pak se najednou zastavil před tím Bčkem a že moment, já slyším bombu, to není správně, tady se asi něco děje úplně špatného. A než si ho uvědomit, jaká je vlastně situace, tak Rainmaker velice rychle přispěchal a dokázal je usmrtit, takže žádný save se nekoná v podání LVG. A zase... Čeho je moc, toho je příliš a v tomto případě LVG opět nechávají hodně opuštěný ten Ačkový site a Team Liquid už to dokázali v minulém kole využít. Respektive v tomhle chvíli už tady v tom předminulém, změně v tom, co právě skončilo, se to stalo také. Opět úplně opuštěný site, samozřejmě, že se tak děje v tomto kole, je něco trošku jiného. To je prostě stack z USPčky, kdy si prostě vybereš jeden ze dvou siteů a zkusíš to, ale zatím opravdu Liquid dostávají spoustu prostoru na té levé straně mapy a LVG z toho vytěžili. Jestli jednou z toho vytěžili tím rychlým flankem, který tam předvedl Emilia, tak budíš. Ale opravdu Liquid spousta prostoru pro ně, který zatím jim přichází vhod. Samozřejmě, že v některých případech opravdu musí zariskovat, což je případ jako je právě to kolo, které vidíme v tuhle chvíli. Ale nedá se tady hovořit o tom, že by vyloženě měli LVG z toho získávat nějakou masivní hodu. Teď ale pozor na Jakindera, který tady proti těm dvěma USPčkům, no... Nepočíná si asi úplně podle představ a tak tedy Rainmaker se to pokusí nějakým způsobem zachránit a docela se mu to daří. Dobře mířený molotov a nakonec žádný pokus o save ani v tomto případě. Dvakrát za sebou tedy kompletní eliminace LVG, která přichází. Samozřejmě nutnost dokoupení, ale Liquid zase. Série 3 kol, podobně jako v úvodu celé této poloviny. A znovu se tedy vracejí do vedení a jsem zvědav, nakolik LVG ještě za sebe dokáží vykřesat nějakou sílu, protože Debs zatím relativně klidný, vypadá to, že věří svým svěřencům, že mají zápas pod kontrolou, což ono tak zatím docela dobře vypadá, teď ale pozor na tenhle pokus o rychlý play, ten flash tam byl, ale starý na poslední chvíli ještě dokázal zamířit správně. Paci mu celkom nevychádzajú tie open killy, posledné kola na mide sa mu nedarí vyhrávať duely a odovzdávať tie open fragy pre tým LVG. Nutok ale smerujúci na Ačkový site celkom pálí jeho, ktorý položí svoj život pri obrane. Prichádzajú killy aj z druhej strany, OC a Rainwalker sú oddelení, ale keď tu Rainwalker vyhrá tento súboj, mohla by byť oveľa väčšia šanca. Starý už sa otáča na 180 na oba smery. A v 1v2 bude mať veľké problémy. Rainwalker ho nakoniec ukončí a potlesk si vyslúžili zverenci týmu Liquid, ktorí toto kolo zvládli aj napriek tomu, že nevykročili úplne najlepšie do predošlého kola, ale majú opäť ďalší bod na svojom konte a môžu navyšovať rozdiel. 7-5, jedno jediné kolo, ktoré ich delí od toho, aby boli víťazmi prvej polovice a to už je, veru, že veľmi blízko. Tohle musí být taky hrozně frustrující pro LVG, protože zase to bylo kolo, které vypadalo relativně nadějně a pak se z ničeho nic v zádech všech zjevil právě Rainmaker a najednou přichází s důležitým triple killem, kterým vlastně otočil ten průběh celého minulého kola, ale je opravdu ten potlesk přišel především na tu závěrečnou fázi, protože tam Rainmaker měl strašně málo HP a nechybilo moc, aby OC ho nechal samotného na pospas poslednímu protivníku. Nicméně dobře si to tam mezi sebou dokázali hráči vykomunikovat. Toto OC, který celou dobu jen a pouze hlídal ty informace, pořád dával aktualizace a update svému soupeři, pardon, spoluhráči, kde se právě soupeř nachází. A Rainmaker poté dokázal zavčasu zareagovat na ten swing, který tam přišel. Teď je otázku, jestli Rainmaker bude očekávat další hráče ve svých zádech. Tam teoreticky mohl slyšet, ale vypadá to, že bude připravený až nyní. Emilia, který se snaží nafarmit nějaké extra peníze tou Swag 7, zatím ale není úspěšný. Každopádně to důležité se samozřejmě odehrává na Bčkové straně této mapy, kde už samozřejmě tiká bomba a čím si taky Liquid dojdou pro ten osmý bod. A tak tedy i v tomto případě je jasné, že po první polovině budou mít více bodů, tady ale zatím LVG hazardují s tím, že by ten rozdíl nemusel být jen jedno jediné kolo. Tak a hlavně, kdyby to bylo 10-5, tak pro LVG by to znamenalo velmi velký problém.
zatiaľ neschopnosť stopnúť tým Liquid a neprichádzajú ani taktické timeouty od týmu LVG, čo je veľká škoda. Možno práve po tomto kole by mohli hráči, alebo teda kouče, zakolovať a trošičku stopnúť momentum od severoamerickej organizácie a máme to tu. Verím tomu, že to je práve taktický timeout a nie technický. Lean Vision Gaming berú svoj prvý taktický timeout a je to práve včas, ešte kým sa s týmto skóre niečo dá robiť, ešte kým majú dostatok financií a kým ešte je stále v hre 8-7. Prvú polovicu už nevyhrajú, pretože Team Liquid majú osmičku na svojom konte, ale sedmička pre nich by určite bolo veľkým vykúpením, pretože skôr 10-5, to je už fakt, že dvihnutý varovný prst a keď má tým už double digits v prvej polovici a vedie sériu 1-0 a je silným favoritom v zápase, tak pre outsidera sa veľmi ťažko dostáva z 5 bodového manka. Videli sme, že ani v tom predošlom zápase, aj keď Lean Vision Gaming mali svoje svetlé chvíľky, tak nie veľmi to dokázali na Team Liquid doťahovať a Team Liquid nakoniec ušiel veľkým bodovým rozdielom práve po výmene strán. Takže teďka důležité momenty právě pro LVG, aby se ještě chytili svého soupeře, jinak ten velký rozdíl může přijít už právě po první polovině. Stále je tady připravený Žík, který už se trochu schladil po tom výborném úvodu a teď jej tady schladí ještě více Kindar, mezi tím už tiká bomba. No a celá ta rotace týmu LVG vlastně přichází z jednoho místa, tohle by teoreticky Liquid měli být schopni ubránit. Tam ještě přichází jeden flank od Nafa, který by právě mohl zlomit dva soupeři a to se nakonec dost možná děje. Starý na pouhých 14 HP, už tady nemá naději tohle kolo zvrátit. Liquid mají pro co přišli, získávají další bod a ještě starý tím skokem nakonec dal Rainmakerovi šanci na to, aby jej usmrtil, no a bulharský hráč takovéto pozvání nepotřebuje dvakrát. Team Liquid šestým kolem za sebou pro sebe získávají už 4bodové vedení a vypadá to, že ta, nechci říci, že rozhodující, ale v tuhle chvíli opravdu rozdíl dělající série a šňůra kol přichází o poznání dříve než na mapě Anubis. To souhlasím s tebou, už v prvej polovici zdecimovat morálku a všetko, čo Lean Vision Gaming majú, je veľmi, veľmi zlé, ale Lean Vision Gaming môžu opäť raz vyhrať pištole, skúsiť lepšie dopadnúť ako na začiatku tejto mapy a začať zbierať konečne body, ale tiež neľahká úloha to pred nimi. Na teroristickej strane môžu tiež dostať veľmi nepríjemný stomp a táto celá best of trojka môže skončiť cubidup, lebo Team Liquid vyzerajú a pôsobia na hernom serveri, že OK, veľmi solid performance, aba dokonca pokiaľ budú vedieť uhrávať takýto performance aj proti možno lepším týmom, ako je 50. rank, tak by kľudne mohli postúpiť aj do playoff medzi top 16, pretože z 8 týmov v skupine štvorica postupuje, je tu triple elimination bracket, takže úplne v chille môžu byť jednotliví hráči. Rainwalker dostáva aj čo do 200 melona. Retake môže započať. Hráči sú už celkom blízko, bo je to veľmi náročná 2v2 skrz to, že LVG nemajú ani vo svojich rukách defuse kity. Proaktivita od Napa vychádza a ten si pripíše aj dokonca double kill a zakončí prvú polovicu celkom jednoznačne 10-5. Nabitý streamy ti přináší Giga Internet od Vodafonu.
Možno posledná polovica, ktorú vidíme v tejto best of trojke, pretože Team Liquid idú bomby. Proti Lean Vision Gaming ako favorit v zápase nemajú až také veľké problémy a naopak čínska zostava bude musieť dupnúť na plyn, pretože 5-10 prehrať prvú polovicu určite nechceš na counterteroristickej strane, ale kým tam nesvieti 16, dovtedy nádej žije. Poďme sa pozrieť teda do druhého pištoľkového kola. Na tejto mape Lean Vision Gaming prvé dokázali vyhrať, ale pred nimi veľmi neľahká úloha. Ale teď pozor na tento úvod, Paci si řekl, ten flash od Nafa v nejlepší možnou chvíli a hned z toho inkasuje triple kill. Jednoduchá spolupráce, krásná ukázka toho, že přestože ta hra může vypadat složitá, tak nevyloženě je. A teď si troufnu říct, že Paci možná trochu pokáral Jekindera za to, že mu sebral ten ace, ale to si myslím, že nějaké dohledné době Liquid velice rádi zapomenout ještě jednou ten famózní úvod a krásná ukázka toho, jak má vypadat skvělá komunikace a kooperace dvou hráčů na stejném sajtu. LVG neměli šanci proti Pacimu. A myslím si, že ten potlesk od trenéra jednoznačně na místě, protože tohle bylo ukázkové a Team Liquid velice rychle v rámci druhé poloviny vykročili za tím vedením série 1-0 pro LVG, naopak další trable, které musí nyní řešit. Samozřejmě o položení bomby se bavit ani nemůžeme, to bylo hodně daleko, tím pádem žádný first buy, naopak čisté eko. No a Team Liquid pro ně asi teď situace, ve které si budou chtít nafarmit co nejvíce peněz, ideálně samozřejmě přežít v maximálním možném počtu, to jsou cíle, které mají pro tohle kolo, protože bavit se o tom, že prohrají proti pětici gloků, jako jo, už se to stalo v minulosti, ne třeba nutně teda Týmu Liquid, ale někomu už určitě, ale to si myslím, že není úplně dnešní příběh, už jen kvůli tomu, že LVG se víceméně blíží na část mapy, kde Team Liquid mají výraznou početní převahu, co se bránící hráčů týče, tak ona ta jedna MK proti třem glokům by měla obstát úplně v pohodě. Je tam aj MP9, která začíná v Nafových rukách a to se bude easy farm a nakráčanie do pasce lvovej. Hráči LVG pokatovaných jeden za druhým. Clean and easy kolo od Team Liquid a totálny masaker aj v tomto kole. Tá neutichajúca decimácia tohto týmu v podaní Týmu Liquid. Ešte raz jednoducho ich rozcupovali na Cimper Camper, zlomili ich na poli ako vzduchovku a jednoducho nedali im ani priestor čuchnúť si k Bčkovému sajtu a tak opäť raz nevidíme ani položenú bombu, ale vidíme plný nákup na strane LVG. Títo budú mať teraz o čo si jednoduchšie ako v predošlých kolách, keďže majú vo svojich rukách 5x AK-47 a môžeme považovať tento nákup za lepší, ako majú ich oponenti Team Liquid, ale tí idú opäť raz veľmi neopatrne, by som povedal, do jednotlivých súbojov a za to zaplatili svojimi životmi Zark šikovným double killom. Lenže Jekindar môže zamiešať karty veľmi rýchlo. Emilia si dáva pozor na backstep, ale nebude najlepšom uhle a zomrie ako prvý. Jekindar vyhráva súboj, ale z tohto sa samozrejme dalo vyťažiť o čosi viacej. Rainwalker dokončí Staryho a je to rázom 3v3. Ide sa na Bčkový side. Vesmelon skalpuje nádherne OC-ho. A tak môže sa minimálne položiť bomba. Ďalší vyhraný súboj. Lean Vision Gaming by mohli dokráčať pri svojom prvom plnom nákupe ku prvému podovému zisku. Jediný, kto tomuto môže zabrániť, je Jekindar, in-game leader Týmu Liquid. Veľmi šikovný hráč, ktorý prišiel ešte do severoamerického týmu. Tak veľmi rýchlo prebral oťaže in-game leadrovania. Kedy sa to občas premietne aj na jeho skóre, vo včerajšom zápase proti Virtus Pro na mape Inferno mal aj jeden čas skóre 2-11, ale v tomto prípade proti týmu LVG nemá až také veľké problémy a dokáže delivernúť celkom good shoty až na tento, ale Zark bol nakoniec aj tak eliminovaný bombou, čo je dobrou správou z jednej časti, ale Team Liquid s týmto kolom nemôžu byť úplne spokojní.
Rozhodně ne, a hlavně i kvůli tomu, jakou práci tam vlastně odvedl Jekindar společně s Rainwakerem, kteří se ještě postarali o to, aby to kolo bylo vráceno vlastně do hratelných mezí, a tam jste mohli vidět ten prostřih právě na Ousího, který si uvědomil v momentě, kdy prohrál ten duel, že daroval v úvozovkách stupenku svému soupeři do toho Bčkového sajtu. Tam, kdyby přišel ten vítězný souboj v jeho případě proti Westmelonovi, tak určitě to kolo bylo ještě hratelnější právě pro Liquid. Bohužel se tak ale nestalo. LVG tak tedy mají šanci z mapy Ancient ještě udělat jakési kompetitivní prostředí, protože teď nejsou daleko od toho, aby zlomili svého soupeře co do ekonomiky. A to by rozhodně nebyla dobrá zpráva pro Liquid, kteří vletěli do té druhé poloviny jako uragán, a určitě jejich plán nebyl nikterak zpomalovat. Ale zase vidíte sami, že Liquid opravdu hodně sází na tu kontrolu nad mapou. Samozřejmě je to podobný případ, co jsme mohli vidět i v té polovině první. Je to samozřejmě výměnou za opuštění toho samotného sajtu, ale pozor na tohleto. Paci na tohle naprosto geniálně připravený a jeho MP9 na tuhle vzdálenost nemá sebe menší problém. Zakr se to ještě snaží nějakým způsobem zvrátit ve prospěch svého týmu, ale Nafa nebude očekávat z této pozice. Bomba daleko mimo dosah Westmelona, no a samozřejmě, že Liquid už tohle mají prakticky v kapse, je to jen o tom si to pohlídat. Tohle ale bude další důležitý direkt, který v tuhle chvíli Liquid svému soupeři uštědřují. A LVG, tak jak to pro ně ještě před chvílí mohlo vypadat nadějně, tak zase jsou tam, kde byli, a hlavně neumím si představit, s čím budou bojovat v tom následujícím kole. To si nevím představit ani já, hlavně ten triple kill, ktorý prišiel šistá jasná, ani jeden z hráčov týmu LVG toto neočakával, a rekovernúť sa z nejakého takého surprizu v tom kole bolo ústia nemožné. Ba, možno sa to preniesie až do úplného záveru tejto mapy. Z toho predošlého kola mali sme nádej, že LVG by mohli začať možno doťahovať ten dvojnásobný bodový rozdiel, ale po tomto triple kille všetky tie nádeje boli ako mávnutím čarovného prútika alebo čarovnej MP9 zmazané. 13-6, už len 3 body pre tým Liquid, aby ukončili celú túto sériu. Zdá sa to byť veľmi blízko a Paci to ešte približuje svojim killom na Staryho. Hečko, ktoré padá rovno Emilyovi na hlavu za 90, 89, ale za 90 damage'u, a to tiež veľmi nepoteší, ešte si ani chudák nevystrelil do svojej zbrane a už sa môže modliť, aby ho nenašla nejaká zbloudila guľka. Ja bych rád jen vyzdvihl jednu statistiku, ktorou tady sleduji opravdu, musím říct, že s otevřenými ústy, protože je to něco, co by nás u tohoto hráče nemuselo vyloženě překvapovat, ale hrajeme 20. kolo a prosím pěkně, Paci má, co se opening fragu týče, skore 5-6, a nechci teď poukazovat na ten poměr, jde o ten počet, celkový počet, to je více než polovina odehraných kol, ve které Paci byl nějakým způsobem začleněn do samotného úvodního duelu. Zkrátka a dobře jde vidět, kdo je tím hnacím motorem, kdo je tím, kdo se snaží dostat opravdu na to první místo mezi střelce. A v tomto případě to nebylo jinak. Samozřejmě Paciho role na tom midu tomu taky hodně napovídá, že tam často budou nějaké ty zběsilé první souboje, tak jak jsme mohli vidět právě v tomto případě. Ale opravdu 11 soubojů po 20 kolech není skutečně málo a Paci připisuje další, a tentokrát dokonce i úspěšný. Úspěšný, ale hned na to umírá velký souboj, který se momentálně vedie mezi těmito tábormi na midě. Neskoro přicházejí hráči LVG na to, aby pomohli svojim predošlým, teda už mrtvým spoluhráčom. Nakráčali jeden po druhom. Zakr to bude muset celé zachránit. Střela dává o sebe vědět. Tu už Rainwaker bude vedieť, že kde sa nachádza Zakr, ten nebude sprejovať na dlhú vzdialenosť, ale snaží sa skôr poslať len dávku na teroristickom spávne. Tu, žiaľ, Zakr s nožíkom v ruke nemá nárok, 15-ka vyzískaná pre tým Liquid a všetko nasvedčuje tomu, že nás čaká čoskoro koniec tejto mapy. A celý série. Áno. Spoločne s ním taktéž. Zatím to však ale vypadá, že skutečně ta šňůra kol, kterou tam Liquid dokázali natáhnout a vlastně prodloužit i přes tu výměnu stran, tak možná bude opravdu tu rozhodující, a je to vlastně stejný případ jako na mapě Anubis, kdy taky vlastně Liquid
dobře, tam to bylo vlastně opačně. Oni dobře zavřeli tu první polovinu a pak do té druhé nastoupili v neuvěřitelné fazóně. Tady je to trochu opačně. Nejprve skvěle uzavřeli naprosto úžasně tu první polovinu, pak jinou zaškobrtli, ale už jsou zase zpátky a vypadá to, že svému soupeři už nechtějí nic toho moc dopustit a nic si moc povolit. Samozřejmě, že ten poslední krok bývá opravdu kolikrát tím nejtěžším, ale zatím Liquid neukazují nějaké velké známky problémů s LVG a vypadá to, že na dnešní zápas přišli opravdu maximálně soustředění a aby ne, přeci jen už se hraje v lower bracketu a Liquid ví, že pokud by tohle prohráli, tak by je čekala nutnost 3 výher za sebou, aby se dostali do vyřazovací fáze. Teď ale pozor, pokus možná i poslední právě od LVG, protože tady dveře na Ačkový side jsou absolutně zavřené a cesta lower bracketem zůstane. LVG zavřená taktéž, Rainmaker 4 fragy, 26 v celkovém součtu a tým Liquid získává tuto sérii v poměru 2-0. NAV klasicky ukazuje přesně 0 emocí, ale jemu je to úplně jedno, takový prostě je, tak my ho známe, tak ho máme rádi. Liquid absolutně přejíždí svého oponenta. Lin Vision Gaming se nachází v tuhle chvíli v last chance stage a pokud chtějí pomýšlet na postup do vyřazovací fáze, tak ta cesta bude pro ně ještě hodně složitá. To určitě souhlasím, každopádně to bude ještě na programe za malý moment, alebo teda na programe za malý moment nasleduje ďalšia best of trojka, takže dúfam, že sa na ňu tešíte. Ja by som Bananovi chcel poďakovať za to, že túto best of trojku spoločne so mnou zvládol a že to nebolo úplne jednoduché. A Banan, aké máš ty pocity práve z tohto matchupu? Já jsem rád, že Liquid ukázali sílu favorita, přece jen je to tým, který se teď výsledkově hodně trápí a dnešní zápas mohl být klidně zlomový, pokud by se jim nepodařilo jej uhrát asi tak, jak by si sami představovali. Takže klobouk dolů před tím, jak si s tím dokázali poradit, ne že by to pro ně musel být nutně nějaký velký oříšek, ale potvrdili roli favorita, přesně takhle by ta série v jejich podání měla vypadat a samozřejmě, že teď budou čekat na toho svého soupeře a troufám si říci, že by mohli narazit právě na Complexity, což pokud by se stalo, tak by byl hodně peprný duel, vzhledem k tomu, kdo právě v Complexity působí, vzhledem k té vzájemné provázané historii, si myslím, že by to byl krásný, skoro americký souboj o ten postup do finále lower bracketu, ale samozřejmě to se dozvíme až za nějakou dobu. Nicméně dozvíme se to ještě dnes, protože v 16 hodin na tomto streamu bude samozřejmě dnešní naše vysílání pokračovat. Cloud9 versus Complexity budou bojovat v tom upper bracketu, kde už se taky budou rozdávat dokonce postupová místa, takže rozhodně dnes je pořád o co hrát. Ďakujem veľmi pekne, majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa o 16. hodine.